Tak jo, tak díky moc, Martine, za krásný úvod. Děkuji ještě jednou marketingový Plzni za to, že mě pozvala a pomohla zorganizovat tento webinář. Jak už Martin říkal, podíváme se na nějaké vychytávky a novinky o VR4, jak to vypadá teď zhruba po měsíci pro někoho po víc měsících provozu. A samozřejmě bude prostor pro vaše dotazy. Zhruba, co bychom dneska prošli, tak jak jsme to komunikovali v e-mailu, tak se nějakým způsobem představíme. Koukneme se na ty bloky, které šly v mailu, čili nějaký souhlasy, jak to souvisí. Koukneme se na reporty, customizace těch reportů, to vás asi zajímá hodně. Pak se podíváme na to, jak vlastně se na ty data dívat trochu optikou GA3, na kterou jste byli zvyklí. Podíváme se na vlastně seskupení kanálů, což vás může teď před sezónou hodně zajímat. A i se trošku pak dotknu nějakého importu nákladů. Jak se připravit na sezónu, bude další blok. Tam jsme dali pár tipů, co si nachystat teď před vánoční sezónou, co si zkusit zkontrolovat, na co se případně připravit a podobně. A samozřejmě v nějaký, řekněme, druhé části pak s tím chlazeným nápojem dle vlastní volby můžeme zabřednout do nějakých tématů víc. My jsme si na to vyhradili dneska celý večer, řekněme, takže dokud to bude někoho bavit, tak můžeme diskutovat a ukazovat si věci. No, za to ještě jednou děkuju Tomovi, kterýho jsem tady viděl, za Halkovi, že můžeme pracovat s vlastně s běžícím e-shopem, což je hrozně super a můžeme si přímo klikat ty data a nemusíme vytvářet nějaký demo účty, takže ještě jednou díky. Tak a co tu mám dál? Jo, vy mě asi vesměs znáte, je tu spousta známých tváří, já jsem teď v roli ředitele a hlavního analytika digitálních architektek, což je plzeňská agentura, která se věnuje datům, analytice, implementacím a potom i nějakému zpracování dat s ohledem na business intelligence a právě se často podílím na marketingový Plzni a na tom, aby ta komunita se potkávala, takže to máme takový pěkný komunitní webinář dneska. A nějaký cíle toho dnešního webináře, ten hlavní cíl, který já jsem si tam dal, je projít si nějaký horký témata, který se objevují v diskuzích, na kterých se ptají nás klienti, na který se ptají lidi v rámci marketingový Plzně. Rád bych vám nazdíl nějaké vlastní zkušenosti, které samozřejmě můžou někomu fungovat jinak a můžeme se o tom pak bavit, ale jsou to zkušenosti, které my tlačíme na našich klientech, kterých máme, řekněme, nějaký vyšší desítky, u kterých jsme implementovali v postupu minulých měsíců GA4, včetně třeba nějakých serverových integrací, takže jsou to všechno běžící věci a rád to pozdílím. A samozřejmě odpovím na nějaký palčivý dotazy, který budete mít. Nějakých pár pravidel o Ofico, když jsem tak přemýšlel, je to vlastně můj první webinář, takže budu rád za vaši účast, za dotazy a mějte se mnou trošku trpělivost, kdyby něco šlo trošku stranou. Je to náročné na živý tématik, já čtyřky, sami to víte, že se vám to mění pod rukama, takže já tu vidím i spoustu kolegů z branže, který určitě mají svoje zkušenosti a pokud budou chtít, tak rád dám prostor k zapojení, ať už v chatu nebo i slovem. Budu rád, když se nějak navzájem obohatíme, pozdílíme, jak to kdo má, jak to vnímá, jak to řeší. Bude záznam i snímky, to jsme si už teda napsali v chatu. Budu rád samozřejmě, když vás uvidím, ale není to nutný, aspoň vyzkoušíme zátěžově, jak ten meet funguje, ale pokud nechcete, nemusíte se sdílet kameru. A dotazy. Jo, jak to Martě správně říkal, tak dotazy bych byl rád, když byste využili ten dotazový modul v Google Meetu. Vy pokud si vlastně kliknete tady na ten trojúhelný čtverec a kolečko, tak vám vyjedou vlastně nějaký moduly a měli byste tam vidět Q&A jako dotazy a odpovědi a případně ankety, kterou si vyzkoušíme za chvíli.
Proč to posílat tam? Je tam možnost hlasovat palcem nahoru a dolů, takže pokud někdo bude mít dotaz, který zajímá víc lidí, tak se zajistí, že nezapadne a někde v chatu a dostaneme se na ní. Jo, takže doporučuji teda, pokud jste na počítači, tak vpravo dole v tom okně, kde mě teď vidíte a slyšíte, tak kliknout na ty symboly a potom do Q&A. Klidně tam ty dotazy hažte v průběhu, já to budu po očku sledovat i s Martinem Žatkovičem a když tak klidně do toho vstoupíme a nějaký dotazy zodpovíme v průběhu. Tak, potom webinář je pro vás, takže pokud půjdu někam stranou a bude to úplně mimo, než pro co jste si přišli, tak se klidně ozvěte, klidně se zeptejte i nahlas, samozřejmě počítejte, že budete pak v záznamu. Martin, když tak, Žatkovič určitě nabídne technickou podporu, kdyby někomu nešel ten mít, ale věřím, že jsme tu jako všichni, takže nikdo nikde nehlásí, že by něco nešlo, tak věřím, že to bude v pohodě. Tak, to je asi k úvodu. Zároveň v Meetu jdou posílat reakce. Je to takový smajlík uprostřed těch ovládacích panelů, takže tam klidně teď můžete poslat palec nahoru, jestli všechno OK, nebo jiného smajlíka dle vlastní volby. A tím můžete i dávat nějakou zpětnou vazbu, když budu říkat něco dobrýho, anebo samozřejmě naopak, když půjdu někam stranou. Paráda, to je úplně boží, já si připadám teď jak největší influencer a hned se chci pustit do dalších snímků. Tak jo, takže to jsme si vyzkoušeli klíčové funkce Meetu a můžeme jít dál. To jsem vám ukázal. Tak a zkusíme si nějaký drobný představení, abych vás trošku poznal. A teď do toho modulu dotazů posílám otázku, která se vás ptá, jaká je vlastně vaše role. Jestli jste analytici, zapínáte SEO, zapínáte kampaně, takže můžete hlasovat, je to anonymní a mně to pomůže v tom udělat si představu, koho tu mám a jak tu prezentaci třeba dál směřovat. Dobro, už nám to tu skáče. Tak. Takže máme tady zatím 7 analytiků, 4 SEAře, 4 PPC síčkaře a 4 jiné, tak to by mě pak zajímalo, co klidně napište do chatu a jednoho UXáka. Já nechám anketku běžet a pustím ještě druhý dotaz. A to je dotaz, jak jste na tom s GA4-kama. Jsou tam 4 možnosti, více jen 3 týkají se toho, že máte GA4-ky naimplementované a jste v nějaké fázi zaškolování. Ty další znamenají, že úplně nevíte, o co jde a pak uvidíme, jestli jste na správném webináři. Tak já tady opravím tu druhou otázku, protože firmu dneska zjišťovat nebudem, ale tak. Super, takže už se nám to tu rodí. Tak, převládá to skupinka, mám vše naimplementované, přišel jsem si pro pár tipů, to je 11, takže budu pak rád za zpětnou vazbu, jestli pár tipů přišlo. Pak je tu 5 hlasů, mám naimplementované, ale moc tomu nerozumím. A trojka mám naimplementované, ale v životě jsem to víceméně neviděl. Tak, to je fajn, to nám zapadá do konceptu, takže za mě dobrý. Důvod je ten, že my se úplně nebudeme bavit o té hrubé implementaci, ale spíš právě už o nějakým skutečným používání.
Tak, anketky jsou otevřený, kdo chce zahlasovat později, co může. Já moc děkuju a pojďme se pustit dál v prezentaci. Tak, ať narovnáme si očekávání, o čem to dneska nebude, nebudeme se bavit o základech GA4, na to už vám spousta jiných borců na českém trhu nahrála spoustu webinářů a videí. Takže ty si určitě pusté. Zároveň Google vydal někdy minulý týden oficiální kurz na GA4, takový úvodní, já vám pak na něj tady ukážu odkaz. Takže ty základy byste si měli být schopni pokryt sami. Nebudeme se bavit ani o implementaci, která může být trošku krkolomná, ale to si když tak dáme jindy, kdyby pak v rámci feedbacku byla nějaká zásadní poptávka. A ani se nebudeme bavit úplně o základech webové analytiky, takže předpokládám, že trošku máme nějaký základy o tom, co je analytika na webu a co je to třeba uživatel, návštěvnost a podobně. Samozřejmě nebojte se zeptat, ale není smyslem webináře procházet tady ty základy. Tak, kde teda začít? Co je ten vlastně náš startovní bod, aby jsme se vůbec takhle před sezónou mohli bavit o webové analytice. První bod, který se daleko víc umocnil teď v souvislosti s GA4, je mít jasný obchodní cíle. U GA4 bohužel moc nefunguje takový to, že to jednou za týden otevřu a něco tam vidím. Jo, ta doba je prostě dávno pryč, my se ještě dneska vysvětlíme proč, ale ten nástroj předpokládá, a vy to uslyšíte i v tom kurzu od Kristy a myslím Markuse, že se jmenuje, který natočil minulý týden od Google, že prostě oni v prvním videu říkají, musíte mít jasný obchodní cíle a ten nástroj si nastavujete tak, aby vám je pomáhal měřit. Jo? Ono to zní hrozně banálně, ale my se i u klientů setkáme s tím, že ty cíle nejsou prostě jasný, no, ty weby se tak různě plácají, i ty biznisy a pak se to celý vlastně rozpadá. Druhý bod, který je nutný mít, je zdokumentovat a vědět, že mi funguje implementace. To, jak jsem říkal, můžeme projít jindy, ale je fakt klíčový, abyste věděli, kdy ty jaký události vznikají, jak se měří, kdo to nastavil, jak to nastavil, a abyste vlastně těm údajům mohli trošku věřit a pracovat s nimi. Možná se ptáte, proč to říkám teď, proč se to neřešilo s Universal Analytics. Tam nám vzniklo takový období, kdy my jsme vlastně bezmezně věřili tomu, že CF Universal Analytics je prostě zlatá pravda, je tam 100% data a podobně. Ono to fungovalo v dobách, kdy weby byly statický a všechno bylo jednoduchý, ale asi už jste zažili, že i v posledních letech už jste tam neměli všechny transakce, ty data prostě neseděly s datama v jiných systémech a podobně. A prostě vy jste sami se potřebovali zorientovat v tom, kdy se to měří, jak se to měří. A to opět s GA4 je klíčová informace, ke které se potřebujete vracet, potřebujete vědět, co je událost, prostě form submit, kdy se posílá, co je událost add to cart, kdy se posílá a podobně. Jo? Tak, pokud máte GA4, tak vám je někdo implementoval, měli byste to tlačit na něj, aby vám tu dokumentaci dodal. Pokud jste si je nastavili sami a používáte ten Enhanced Measurement, tak najdete v helpu Google vlastně informace, kdy se ty události posílají. Tak, třetí bod, co je nutný vůbec mít, je nějaký marketingový plán. Zase zní to úplně jako, proč tady mluvím o marketingovém plánu, ale celý to právě zapadá k těm obchodním cílům, kdy vy potřebujete mít na tu sezónu a my na té marketingové pozni o tom mluvíme na každý přednášce, mluví o tom kluci ze socialu, mluví o tom prostě specialisti i v rámci SEO, že je prostě potřeba mít jasný plán, čili na nějaký období mám nějakou marketingovou investici a ta má něco přinést. Jo, s tím pak souvisí to, že ta marketingová aktivita by měla mít nějakou doměřitelnost, čili kampaně mám označený, linky, které dávám afilákům a všem těmhle věcem mám označený nebo procházejí nějakou platformou a vůbec zajistím ty podmínky k tomu, že ty údaje jsem schopný změřit. Jo? Protože a v další snímcích nás čeká trošku exkurs do ještě souhlasové politiky, tak prostě dneska je potřeba mít ty věci ohlídané, abyste ty data mohli vlastně vůbec získat. Jo?
tím, že se nám to trošku všechno zesložitilo, tak je to prostě složitější. A určitě doporučuji, dneska to tady nahráváme o 16. srpna, takže k 36. reálně skončí GA3, to, že někomu to stále měří, tak je krásný, ale už bych těm datům vůbec nevěřil, takže vy byste teď měli být v momentu, kdy prostě GA3, pokud nemáte placený, tak je zahazujete, těm lidem odebíráte přístup a prostě přecházíte na GA4. Ten důvod je ten, že Google vám to dřív nebo později vypne. Máme klienty, kterým se to vyplo předevčírem, klienti, kterým se to vyplo minulý týden a prostě ten nástroj skončil. Jo, skončil prostě k 36. Takže to je ještě takový jeden tip, ať jakoby netlačíte před celou ten košík, no mě ještě trojky měří, tak je budu používat, to se vám vymstí. Tak. Aby jsme si to celý zjednodušili, tak ať máte nějaký kontext, co pod tím myslím, tak jasný obchodní cíl je, že prostě otočím v sezóně třeba milion v obratu, dám za to 150 tisíc, takže v pozovkách PNOčko nějakých 15% a mám aspoň nějaký cíl. Chci to dát do ads, do Facebooku, do e-mailingu, do TikToku. Každý ten kanál používám k trošku jinému cíli. Jeden používám k nákupům, druhý třeba k registracím nových účtů, e-mailing pak používám k nějakému remarketingu a kuponům, opuštěným košíkům, čili nějakému doklepnutí těch transakcí a TikTok třeba testuju na nějaký typy na dárky, kde chci nalákat úplně třeba nějaký nový segment vlastně lidí. Už tohle z toho je lepší vlastně z pohledu té firmy a z pohledu všech jejich konzultantů, než když si řeknete, jdem dělat kampaně a potřebujeme toho prodat co nejvíc. My jsme zrovna dneska ráno se potkali ještě s Peťou Krausem, tak přesně o tomhle jsme se bavili, že prostě je potřeba, aby ty marketingové aktivity zapadaly do nějakých prostě aspoň jednoduchých cílů, jednoduchých plánů, což usnadní přípravu všeho všem těm specialistům. A můžete třeba dospět k tomu, že to nemá úplně smysl a třeba tu strategii přehodnotíte. Co se týče toho bodu zahodit GA3, tak doporučuji ty, co už máte nuly v účtu. Já jsem si to tady někde připravil, jak to vlastně vypadá. Používám teda Doodle.cz, tady vidíte, že vlastně najednou se vám stane, že prostě ty data jdou na nulu. Jo, a vy nevíte, kdy máme klienty, kterým se to vyplo minulý týden, máme klienty, kterým se to vyplo někdy v červenci a podobně. Jo? Jakmile máte takhle nulu, tak si to smažte z GTMka, odeberte všechny lidi z těch trojek a přemigrujte ten reporting. Je to prostě jediná cesta, jinak vám furt ty lidi se budou hrabat v těch trojkách a zbytečně s tím přiděláváte si starosti. Tak. Malý exkurs do souhlasové politiky. Už je tu s náma nějakou dobu a já se k ní i u těch klientů pořád vracím, protože ona tak zásadně ovlivňuje vlastně ten sběr těch dat, že vy se i v těch diskuzích prostě nevyhnete ani z pohledu SEAřů, kampaňářů. My často i to řešíme vlastně s klukama v rámci marketingu i pozdě a často, když přijde nějaký problém, tak jako 90% případů je důvod nějaká špatně implementovaná lišta nebo nepochopení vlastně té problematiky. Consent mod jako takový je technologie od Google, když to velmi zjednoduším, která pomáhá. Dotaz super, vrátíme se k němu. Consent mod znamená, že vlastně Google vymyslel technologii, která má svoje mezery, o těch bude určitě brzo přednášek Vašek Jelen, který tu taky poslouchá, ale když to velmi zjednoduším a nebudu to zesložitovat, tak usnadňuje analytics tagům, ads tagům, nějakému floodlightu a tady těm věcem vlastně měření toho, jestli člověk dal souhlas nebo ne. Tím, že Google má tag manager, což je nejpoužívanější značkovací nástroj, přes který vkládá asi většina z nás ty kódy, tak zpřístupnil to, že ten consent mod se dá používat napříč tag managerem a dá se rozhodovat o tom, jaký značky se spustí při jakém souhlasu. Velmi to zjednodušuju. A
Tady ten consent mode je pro nás důležitý, že v momentě, kdy někdo přijde na web, tak já bych měl vědět, jestli je to člověk, co dal souhlas, nedal souhlas, a dle toho se k těm datům stavět. Jo? Buď ty značky spustit, nebo jim nastavit nějaký parametry, aby se spustili v nějakém, řekněme, anonymním režimu, nebo zajistit, že se třeba nepošlou údaje, které se nemají poslat a podobně. Jak to funguje pak v reálu je, že přineste jim stránky, pokud všechno funguje správně a používám nějaký ověřené řešení na cookies, tak se nastaví souhlasy podle toho, co ten člověk udělal. A mojí hlavní motivací je ideálně na té první stránce získat, někdo tomu říká plnotučný souhlas, někdo tomu říká plnohodnotný souhlas, někdo tomu říká souhlasím se vším, souhlas, který mi pak umožní toho člověka remarketovat, měřit a podobně. Pokud tohle to není naimplementováno správně a v nějaký momentu to selhává, tak se děje, dělou se dva extrémy. Nejčastěji se děje ten, že do těch nástrojů chodí méně dat, než by skutečně mohlo, protože tam nějaká implementační chyba. V GA4 to vlastně uvidíte hned, protože GA4, pokud nemají ten souhlas, tak oni v tom reportu ty data neukážou. Jo? Ukážou je v nějakých exportech raw dat a podobně, ale neukážou je v tom interfejsu. Často i na Facebooku odpovídám často dotazy, jestli tady kolegové, co tu jsou, že něco mi někde neměří, tak v 90% případů špatná lišta, špatná práce s consent modem. Pokud už mám na webu nějakou lištu a jsem z projektu, který to s digitálem myslí vážně, tak by mě měl zajímat nějaký téma anonymního trackingu, což je vlastně nějaký návrat o pár kroků zpátky do přelomu milénia, kdy se prostě rozmohly webové počítadla a dělaly se čárky, jestli na webu někdo je a co tam v vozovkách dělá. Ten anonymní tracking vám pak umožňuje si dělat vlastně čárky i v případě, že člověk nesouhlasil, a je to naprosto legit a ten důvod je hlavně ten, že při takovémhle trackingu se nezbírají žádné údaje, žádné IDčka, žádné IP adresy, žádné user agenty, ale prostě se jenom dělají čárky. Teď na webu někdo byl, netuším odkud, netuším z jakého zařízení, ale vlastně vím, že tam byl a vy máte aspoň nějaký přehled o tom, kolik na ten web chodí lidí a co tam dělají. Nebo ne lidí, ale prohlížečů, řekněme. Tak. S consent modem ještě souvisí jedna věc, kterou budou znát hodně PPCčkaři, ať už Seznam nebo Google, tak tlačí, předpokládám, na vás všechny, co jste dali, že jste PPC, tak abyste posílali správně data do těch remarketingových nástrojů, čili to znamená, že tam nějaký část lidí ten souhlas dá a nějaká část lidí nedá. Samozřejmě je podezřelý, když všechny data od vás chodí jako souhlasný. Samozřejmě stejně tak je podezřelý, když všechny data chodí nesouhlasný, anebo že není rozhodnuto o tom souhlasu. Proč je to důležité, je to, že všechny tyhle nástroje mají zatím schovanou nějakou chytristiku, podle které jsou schopny dopočítat, kolik pravděpodobně lidí na tom webu bylo. Takže když já tam mám 70% lidí, co dají souhlas, ten nástroj ví, že dostává dalších 20%, který, nebo 25%, který souhlas nedali, tak je schopný v případě nějakých konverzí, nějakých remarketingů dopočítávat, jaký ty data jsou a kolik lidí tam skutečně bylo. Blbý na tomhle je, že každý ten nástroj si to řeší sám a je to docela black box. To znamená, je to nějaká technologie, kterou vy nemůžete ovlivnit. A ukazuje se i z diskuzí, co máme v rámci webových skupin, webové analytiky a podobně, tak se ukazuje, že často to páchá víc škody než užitku. A právě hlavně v tom, že je pak složitý vlastně si představit, co vlastně za data já vidím a co za data mi ten nástroj ukazuje. Jo, takže ještě se k tomu dostaneme, ale dneska, pokud se to nezmění zítra s nějakou zásadní revolucí v tom nástroji, tak se i u klientů přikláníme k tomu, že se ty modelace vypínají a jede se, řekněme, stále v nějaký lince, kterou jsme byli zvyklí z GA3, kde ta modelace nebyla. Jo? Pokud samozřejmě
vidíte a máte motivaci mít větší čísla, tak si ty modelace zapínejte, ale dřív nebo později se vás někdo začne ptát, jako odkud se ty čísla vzaly prostě. No. Tak. Jak pak vypadá nějaký reporting tady nad celým tím ekosystémem? My se snažíme těm klientům poskytnout číslo, kterému říkáme Concentrate. Zase myslím, že na nějakých PPC kempech to bylo zdrbnutý a je to nějaký koeficient z celkového počtu návštěv, kolik lidí dalo souhlas. Tohle číslo se dá použít pak k nějakému dopočtu konverzí a vůbec nějakému, jakoby, nějaký představě o tom, jak ty uživatelé se chovají na tom webu. Některý nástroje to umí měřit, některý nástroje to úplně měřit neumí, ale my často děláme tu cestu toho anonymního měření. Tak. Pak vidíte nějaký grafy, jak se ty koncenty vyvíjejí a tak dále a tak dále. A můžete pomocí optimalizace těch liš, čili změna textace, zvyšování agresivity a podobně, nějakým způsobem ladit počet těch souhlasů. Ještě stále se objevují nějaké poptávky, které píšou, jako je to nutné, musíme to mít. To my říkáme, ano, je to nutné. Důvod je hlavně ten, že na to tlačí ty systémy, samozřejmě vychází to ze zákona a hlavně s tím celý ten trh počítá. Jo? Prostě počítá se s tím, že už těch dat dneska není 100%, ty nástroje s tím počítají a vlastně, když vy to budete obcházet, tak akorát jakoby ty nástroje jsou zmatení, protože od vás dostávají jenom 100% dat se souhlasem, když vemu jeden ten extrém a samozřejmě to se jim nebude úplně líbit. A myslím si, že se jim to hlavně nebude líbit v tom, že vlastně vy jim posíláte data, ke kterým nemáte souhlas. Takže z nějakého pohledu to pak dopadá i na ně. A myslím si, že jsem zažil i nějaký S-Click konzultanty, který psali těm klientům, hele, to není OK, prostě, že nám posíláte 100% dat se souhlasem, protože to není prostě technicky možné. Jo, takže na tohle fakt bacha. Já jsem to říkal na spoustě marketingových pozdní, že asi ten český ekosystém úplně nevyděsí nějaký úřad, ale to, že vám S-Click napíše, že účet, kde utrácíte půl míče, vám zabanuje, tak to už asi někoho trápit bude. Jo? A může se to prostě stát u jakýkoliv z těch platform. Tak, to byl exkurs do souhlasu a vlastně, co si z toho odníst, je asi to, že jakmile přijdete k nějakému GA4 účtu, ať už je to váš nebo někoho z kolegů, nebo jste přizvaný k nějakému projektu, tak by vás mělo zajímat, jak ten web řeší souhlasy a kolik zhruba dat v tom účtu jakoby je změřených se souhlasem. Pokud tohle číslo ten klient nezná, ani ty specialisti, tak už je to nějaký signál, že tam trošku je nějaká šedá zóna, že možná tohle nebylo pojmenované a tím pádem i všechny reporty, které stojí na konci nějakých kampaní, tak vlastně je otázka, jak jim vůbec věřit. Jo? Což jenom umocňuje problém, že obecně kampaňové reporty byly vždycky peklíčko a tohle tomu prostě nepomáhá. Co se ukazuje u nějakých našich dat, tak pokud ten web, jak vidíte tady na těch snímkách, má nějaký souhlasový procento kolem 60%, tak u těch nákupů je to zhruba o nějakých 10 až 20% víc. Vychází to z logiky toho, že logicky lidi, co vás nakupují, tak spíš to budou lidi, co fakt chtějí nakoupit. A ten jejich poměr, který dají souhlas, protože vám věří, je prostě větší než takový ty lidi, kteří jenom přijdou na web a zavřou to. Jo? Takže to procento u těch nákupů, čili konverzí, je pak větší. Zhruba průměr našich klientů je o 10 až 20%. A to by bylo k souhlasům. Já se kouknu, co se nám tam naskládalo. Tak. Anonymní dotaz o... Jo, 100% dat se souhlasem je OK. Třeba lidi vůbec neměří, když nemají souhlas. Nástroje jsou taky happy, když nemusí nic dopočítávat. Tohle je validní point. Můžete mít implementaci na tom webu, že nespustíte tag manager vůbec bez toho, aniž by byl souhlas.
Taky jsme se s těma implementacema setkali. Za mě ale si myslím, že je to prostě škoda, protože tady vlastně jste papežtější než papež a okrádáte se o ty data, které byste mohli nasbírat anonymně. Samozřejmě je to zcela validní, určitě vás pochválí všichni právníci, ale přijde mi to, že je to jakoby až moc striktní. Ale naprosto validní, souhlasím, může být 100% dát se souhlasem. Uvidíte, jak sám u takových implementací do budoucna s tím bude pracovat. Tak, Franta má dobrý dotaz, jestli mažem ty lidi rovnou a jak jim pak ukazujeme ty historické data. Za mě určitě mažem a dává se to do data studií. Jo, protože asi všichni víme, že lidi s přístupem k analytics jsou schopní ohejbat data různým způsobem a čím víc lidí tam bude mít přístup, tím jako větší peklíčko se dostane do nějakého reportingu. Takže data studio a ukázat fakt jenom data, který jsou jakoby smysluplný a kterým k něčemu jsou. Tak. Pojďme dál. Vlastní report. Byla jedna otázka. Ano. Koukám. Povídej. Jo, dobrý, jaký přečtu. Jakým způsobem měříte concentrate? Některé CMP nemají exporty dat pro měření. Jo. Tady ten report, který jsem ukazoval, tak je vlastně výsledkem nějakého anonymního trackingu. To znamená, že buď máte šikovní výváře a ty vám udělají takzvanou proxy. To znamená, že vám vystaví nějakou URL na vašem webu, přes kterou, když protečou data, tak se zanonymizují, čili odstraní se všechny ty závadné údaje, nebo je tam ani nepošlete. Druhá možnost je serverový GTM-ko, to si dáme pak až s pivkem, když tak. A třetí možnost je, kterou my používáme, tak je, že se využívá normálně public protokol GA4 a do něj se posílá jenom to základní minimum dat. A buď se to dělá přes to anonymizační proxy, anebo napřímo. Takže asi tak. Ale měříme si to sami, protože my třeba používáme CookieBot a jsme s ním nadmíru spokojení, ale co třeba nemá, tak on neměří imprese těch lišt. Takže vlastně nejde nikdy spočítat ten skutečný concentrate, protože on měří jenom souhlas, nesouhlas a ještě to reportuje tak vtipně, že vlastně to procento reportuje, že sečte souhlasy a nesouhlasy a s to udělá procento, takže vlastně ignoruje to, co je tady v tom černém rámečku, to undecided, což jsou vlastně lidi, kteří přišli, načetla se jim lišta a odešli. Čili nějaký bounce rate, jak jsme tomu dřív říkávali. Takže tak. Tak, ještě je to poslední dotaz ke konsentu a pak půjdeme dál. Marek tady poznamenává, že jestli nevyužít BigQuery, kde jsou data se souhlasem a bez, a tam řešit tu vizibilitu těch lišt. Máro, určitě, jo, my to teď pilotujeme i s Vaškem na jednom projektu Jelenem, ale tam jde o to, že prostě klienti, kteří tohle řeší a chtějí to vyřešit, tak třeba to BigQuery prostě nemají. No, a tady to nám dává aspoň možnost, že i bez toho exportu vlastně máme nějaký data. Ale samozřejmě dává to smysl dělat to i třeba přes BigQuery, kde je prostě všechno. Ale zase na druhou stranu, ti tam ty data jsou nějak procesovaný a je prostě otázka, jestli ten procesing, který tam je i nad těmi anonymníma datama, je pro tebe OK nebo ne. No. Takže asi tak v kostce. Tak, ať nezabředneme do souhlasu, pojďme na vlastní reporty. GA4 umí vlastně customizovat celý to meníčko, který máte po levé straně. Já začnu tady promítat už nějaký obrazovky. Umíte vlastně upravit celý tady to meníčko v levé straně pomocí takzvané knihovny reportu a vlastně v tom si můžete dělat vlastní reporty. Takže tady vidíte, že je třeba marketingová Plzeň, mám tu nějakou search konzoli a podobně.
V této části si ukážeme, jak tohle dělat, a pak si řekneme, pro co to použít jde a pro co to použít nejde. První věc je, jak se vůbec dostat do rozhraní, kde se tohle upravuje. Google tomu říká library a najdete to tady v té levé části. A tady se vám naštou nějaký collections. Standardně je tam, myslím, jsou tam nějaké 3 nebo 4 kolekce. Je tam user, kde jsou informace o uživateli. Pokud si připojíte Search konzoli, tak vám tam naskočí Search konzole. Pokud si zapnete při vytváření účtu nějakou z těch 4 cílů, na který se vás to tam ptá, tak se vám zapne nějaký report tady z té kolekce, který se týká vlastně toho, že vy Google řeknete, hele, jsem leadovej web, zajímá mě leady, jsem obchodní web, zajímají mě obchody, jsem třeba vlastně jenom web, který obsahuje nějaký články a zajímá mě, jak lidi čtou ty články, a podle toho se vám zapne nějaký z těch modulů. Pokud tam nevidíte žádný z těchto modulů, nebo byste si chtěli zapnout všechny, tak můžete jít tady do library, kliknout si na tu kolekci, tady 3 tečkama a dát publish. Tím se vám vlastně v tomhle menučku zobrazí všechny ty moduly, který vlastně tam případně nevidíte, a můžete se rozhodnout, který z těch reportů vás zajímají, který ne, a ty, který ne, třeba si smazat. Tyhle úpravy se teď dějou pro všechny uživatele, takže bacha, když si tam něco smáznete, tak se vám to projeví u všech těch uživatelů a může třeba být krkolomný se k něčemu vracet. Jo, takže bych nedoporučoval úplně mazat tady ty hlavní kolekce. Sám se přiznám, že ani nevím, jestli se k ním jde vrátit úplně, ale spíš si vytvářejte nějaký nový. Tak, jak vytvořit novou nějakou kolekci a nějaký nový report? První co, tak potřebujete si vytvořit ty reporty. No, takže na to je tady tlačítko Create Report. A existují tu 2 typy reportů. Jeden se jmenuje Overview. To jsou reporty, které vám ukazují takzvané widgety jednotlivých metrik, které jsou nějakým způsobem předdefinované, a vy si je skládáte do nějaké šablony. Druhý reporty jsou detailní, které aktuálně k dnešnímu dní v těch G4 vypadají tak, že nahoře jsou 2 šílené grafy, které nedávají vůbec smysl. A pod tím je nějaká reportovací tabulka, na kterou jsme plus minus byli zvyklí. Proč říkám, že nedávají smysl? Tak když se třeba podíváte na pages and screens, tak co ten graf ukazuje, je návštěvnost 4 nejnavštěvovanějších stránek. Takže nám se často děje, že klient píše, hele, nám prostě tady nejde návštěvnost, protože tady nám nějaký článek klesnul prostě na nulu. Jo, takže bacha na to, tohle to není graf návštěvnosti, ani graf přečtení článku, ani ničeho. Je to prostě graf 4 nejlepších nebo 5 nejlepších článků. Jo, takže brutálně matoucí, nevím, proč to Google tak udělal, ale bacha na to, a už nám fakt párkrát klienti psali, že tady v Traffic Acquisition najednou jim něco jde prostě k nule, ale ono se třeba nic neděje, protože vyply jenom nějakou kampaň a prostě ten daný kanál jim šel dolů. Takže bacha na to. A zpátky k tvorbě reportu. V přípravě reportu můžeme si ukázat ten overview report, tam jako nic moc zásadního neuděláte. Můžete si vybrat widgety, které jsou tu předpřipravené, a ty si pak do toho modulu, do toho reportu přidat. Pokud se nepletu, tak tyhle moduly zatím nejdou upravovat a nejdou přidávat úplně jako vlastní. Jo, takže jste odkázan na to, co tu je. Takže já si třeba můžu naklikat, že tam chci něco smysluplného, že tam chci třeba zobrazení stránek podle názvu, konverze podle jména eventu, a třeba sessions podle nějakého seskupení. Tady si teda můžu vybrat, jestli nechci nějaký třeba jiný seskupení, k tomu se ještě dostaneme. A můžu přidat ty karty,
Oni se mi tady nahážou, já už s nima jako nic úplně zásadního udělat nemůžu a můžu ten report vlastně uložit. Nazvu si ho a uložím ho. Tak. A další, co můžu udělat, je teda nějaký detail report. A tady už se dostáváme do trošku zajímavější části. Typicky by vás zajímalo nějaká návštěvnost konkrétního marketingového kanálu. Takže tady už to je něco, co jde trošku udělat. Není to úplně ideální, ale nějaký základ s tím uděláme. Takže já si zvolím blank report. A v blank reportu mám několik možností, co můžu udělat. Nejdřív si musím vybrat, jaký dimenze tam chci. Takže mě zajímá o nějaký. O landing pages mě zajímají, čili vstupní stránky. A třeba by mě ještě zajímalo, především, co tam máme. Asi landing pages mi teď stačí, možná můžeme zkusit device kategorii, dám aplikovat a potřebuji k tomu nějaký metriky. Takže co by mě mohlo zajímat, tak jsou nějaký views, to znamená zobrazení stránek, v trojkách jsme tomu říkali page views, a mohly by mě zajímat třeba nějaký usery. Takže total users, to je vlastně ekvivalent toho, co byly usery v K3. Dám aplikovat. Tak, a vidíte, že mi tady teda naskákaly o views nějakých landing pages, o celkový usery, a naskákaly mi tam ty grafy. Jo, tady vidíte, že prostě mi to tady vybralo nějaký nesmyslné stránky, nedává to moc smysl, takže já tady oba ty grafy ideálně skrývám a nechávám jenom tu tabulku. Pokud by mě zajímaly nějaké dimenze, třeba source medium, případně pokud by mě zajímaly, já přemýšlím, co by se ještě mohlo zajímat, asi source medium, tak můžu použít filtrace a ukázat si vlastně ty data jenom pro nějaký sourcy. Takže kdyby mě zajímal třeba organic, tak si můžu dát, že session source obsahuje organic a vyjeli by se mi jenom návštěvy z organiku. No, jinak, kdo si všimnou, tak jsou tam samé vtipné stránky, protože Doodle, kromě dětských hraček, prodávají hračky pro dospělí, takže jeho sales strategie, kterou tady vede Tomáš, kterýho zdravím, je zaměřená na spoustu zajímavých článků. Ale je to živý e-shop, takže o darovanému koni na zuby nekoukáme. Tak. A ten si můžu teda uložit jako nějaký detail report. Já se k tomu ještě pak vrátím k těm detailním metrikám a dimenzím, jenom si teď ukážeme, jak vytvořit tu kolekci. Tak. Potom, když mám ty dva reporty, tak si můžu vytvořit novou kolekci, dám si prázdnou a tady můžu napsat, že je to teda webinář a udělám si tam nějaký podmeníčko, tady samozřejmě můžete být kreativnější a do overview reportu si dám MP overview, stáhni a pust a do detailu si dám MP detail report. Tak, teď když si to uložím, tak v té podobě, v jaký je to nastavený, se mi to uloží do té kolekce a já tady potom přes publikovat najdu si tu kolekci, dám publish a ukážu to vlastně všem uživatelům. Jo? Někdy se stane přesně to, co se stalo, že se ten příkaz třeba nezaznamená, tak to zkuste znovu nebo to obnovte. G4 trošku jsou občas zaškytaný, takže nepropadejte panice a zkuste to případně znovu. Jo, tady už je to published a když se kouknu do toho menu, tak tady vidím webinář menu 1. Jo, takže
A už vlastně to mám nastavené tak, jak jsem chtěl. A tady je to teda filtrovaný na ten organik. No, takže takhle si třeba můžete vytvořit reporty pro nějaký kanály. To tam bylo uvedené i v tom mailu, jak vlastně vytvořit report pro nějaký konkrétní kanál. Já jsem si tu připravil ještě jeden report pro seznam, takže se můžeme podívat, jak je nastavený. Tady jsem se snažil nasimulovat něco, co jste znali trošku z GA3, čili mám tam takový ty sloupečky. Users, bounce rate, sessions, engage sessions, nějaký time na tu session a nějaký třeba počet uživatelů, co ten člověk dělal. Můžete si sem dát ještě nějaký konverzní události, které by případně nastaly, a u nich si filtrovat buď podle nákupu nebo podle nějaký jiný konverzní události, která tam nastala. Jo, v rámci těch návštěv. Teď nevím, proč tady úplně je teda nula, ale to jsou takové záhady mezi nebem a zemí v K4. Tak vidíte, že je tam nastavený filtr seznam, jo, takže tady to ukazuje nějaký návštěvy se seznamu. Jo, jak vidíte, úvodní graf je úplně takový jako chaotický, takže doporučuji ho zatím vypínat, než tam dojde k nějaký úpravě těch reportů. Tak. Každý report, který je, můžete upravit tady tlačítkem Customize. A tím se dostanete vlastně do místa, kam my jsme se předtím doklikali přes tu knihovnu. A můžete teda tady vypínat ty grafy, zapínat, můžete si tady vlastně měnit ten filtr, můžete si měnit ty dimenze, metriky a podobně. No, takže tady vidíte, že jsou naházeny všechny ty metriky, co dávají smysl, že nějaký user, bounce rate, sessions, engage sessions, jsou tu ty události a ty konverze. A je to celý teda vyfiltrovaný na seznam. Tak, pokud chcete ten report pak uložit, tak se vás to zeptá, jestli to chcete uložit vlastně do současného reportu, čili do toho, co teď upravujete, anebo jako nový report. No, takže typicky vy můžete udělat to, že pokud se vám líbí nějaký z těch standardních reportů, plácnu, tady jsme si zveřejnili nějaký Race Awareness, a zajímal by vás tady ten Pages and Screens a jenom byste si tam chtěli třeba přidat nějakou dimenzi nebo schovat si ty grafy, tak můžete dát upravit report, ale tady si třeba schováte ty grafy a teď se můžete rozhodnout. Buď to uložím jako hlavní report do toho, co upravuju, to má jediný úskalí, že pokud ten report je napojený na nějakou šablonu, a Google tu šablonu zaktualizuje, tak vám se už to nepromítne, ta změna. Pokud si to uložíte do nového reportu, tak vám ten původní zůstane a vy si s tím můžete vlastně jako dle rozmyslu pracovat. Stejně tak můžete třeba filtrovat podle toho, co obsahuje třeba URL, takže když tady si dám to page path, který mám použitý, a dal bych tam, že třeba obsahuje food, co jsem tady někde zahlíd, tak vlastně můžete si vyjet vlastně jenom stránky, které obsahují food a zase si třeba takhle podle sekcí webu naklikat nějaký data. Případně pokud si třeba do seskupení kanálu, který je v content group parametru, který myslím, že tady zatím úplně není dostupný, pokud se nepletu, tak jo, je tady. Nevím, proč se mi tam neukazuje. Typicky content group jakoby page type, tak si tam můžete třeba filtrovat, tady jsou třeba konkrétně teďkom jenom články, jako detaily článku, protože se koukám už na nějaký vyfiltrovaný typ, tak si můžete vyfiltrovat nějaký konkrétní moduly toho webu, kategorie, články. Tohle samozřejmě záleží na té vaší implementaci. No a do doby, než to uložíte, tak vlastně nic uložen není. Když se někde postrácím, tak to můžu refreshnout a vrátím se do té původní
podoby, respektive vrátím se zpátky, zahodím změny a jsem vlastně v té původní podobě toho reportu. No, vidíte, že se nezměnil. Tak, já se podívám do snímku, co jsem vám tady k tomu chtěl říct. Jednoduché přehledy o výkonu organiku jsme si teda ukázali a mám to takový jako disclaimer, který asi ten, kdo si s tím už chvilku hrál, třeba se mnou pochopil, tak to má pár omezení. Typicky to má pár vtipných omezení, typu, že tam není třeba metrika jakoby dimenze ID transakce. No, kdo byl zvyklý, že si v GAčkách kontroloval nějak transakce, tak tady to prostě zatím v tomhle z toho modulu není v těch standardních reportech. Stejně tam není pak třeba nějaký parametry o produktech. Jsou tam jenom nějaký základní parametry. Potom tam ještě chybí ještě jedna věc, co jsem chtěl zmínit, že tam chybí teď mi to vypadlo, já si na to vzpomenu, ale prostě je tam pár omezení, který aktuálně tady tu cestu té vizualizace dělají trošku nesnadnou a zbytečně jakoby složitou. Jo? Je hrozně super, že já si můžu upravit ten nástroj, ale zatím ne úplně všechny metriky a dimenze, na které jsme byli zvyklí, tam jsou. No. Z toho důvodu se nabízí ještě jít cestou tady těch explorací, kde už pak těch dat je daleko víc. Jsou tam i třeba dimenze typu to transaction ID, takže když si tady dám přidat transaction ID, tak už ho tam najdete, v těch e-commerce modulech. Ale tady to má zase omezení, že tady se ty reporty hrozně blbě sdílejí. Vychází to z nějaký logiky Google kolem ochraně dat a podobně, že vy to tady můžete sdílet lidem, ale ty pak neumožňuje jim to uprát datum. Jo? Takže zase vznikají takové eskapády, že prostě máte sice krásnou exploraci, ale ty lidi už si nemůžou jí zobrazit měsíc třeba zpátky, musí si udělat kopii a s tou si pak pracují, což zase u větších firm znamená, že každý má 20 kopií nějakých reportů a trošku se to jakoby rozjíždí. Jo? Takže to je důvod, proč se exploracím dneska věnovat vůbec nebudu a doporučoval bych, aby jste vlastně používali Data Studio. Zní to prostě blbě, ale dneska je to nejlepší cesta, jak můžete dostat z těch GA4 data, který jste byli zvyklí třeba v GA3. Bohužel ty explorace a ty reporty jsou jako krásné funkce, oni za rok, za dva to může vypadat úplně jinak, ale aktuálně mají tolik omezení, že vlastně než já se tady budu peklovat s nějakým reportem a pak zjistím, že mi tam nejde dát prostě ID transakce nebo nejde mi tam spárovat prostě nákup s nějakou dimenzí, se kterou by měl jít spárovat, tak je lepší jít skrz Data Studio a tam si ty reporty naklikat. Já vám ukážu ještě v zápětí pár nástrojů, respektive více jeden, který asi většinu z vás by měl uspokojit, který vám umožní vytvořit reporty tak, jak jsou v GA3, aspoň na oko řekněme, a trošku vám tato překlenovací období usnadnit. Já se podívám, jestli se vám namnožili nějaký dotazy. Jo, co je to Data Studio? Data Studio je vizualizační nástroj od Google. Vy ho najdete na adrese datastudio.google.com. Někdy půl roku zpátky se přejmenovalo na Looker Studio, takže někdo to možná bude znát jako Looker Studio. Ten nástroj vypadá zhruba takhle. Předpokládám, že ho znáte. Kdo používá ten Google balíček. A ten umožňuje vytvářet vlastně reporty nejen z GA4, ale i z ostatních nástrojů. Tak. Data Studio nebo Looker Studio ponovu, je to asi stejný jako Google Ads, furt vidím někde jako AdWords, takže prostě ty přejmenování nám moc nesedí. A
umožňuje všem lidem, co mají Google účet, který musíte mít, abyste měli Analytics, tak bezplatně vizualizovat data od Google Sheetu přes GA4, přes nějaký databáze, přes, myslím, Google Search konzoli tam můžete napojit, můžete tam napojit YouTube věci, můžete si tam udělat report třeba z nějakých nákladových dat, k tomu se ještě dostaneme a podobně. Tak. A jaký nástroj já bych vám doporučil? Existuje řešení, který spíchnul jeden šikovný klučina, se kterým já jsem byl i nedávno v kontaktu, a ten právě se zamyslel nad tím, co jeho klienty nejvíc trápí, a nejvíc je trápilo to, že nevidí grafy, co viděli. Takže on se hecnul a udělal vlastně report v Data Studio, který mu říká GA4 Classic Mode, a ten vlastně simuluje to, co vy jste těch posledních 10-15 let používali. Vzhledem k tomu, že mu záleží na tom, aby ten nástroj se používal, tak ho dal k dispozici. Vy ho můžete používat zcela zdarma, s pár omezeníma, které jsou spíš kosmetický než praktický. Pokud vy si otevřete tenhle odkaz, všechny odkazy případně dostanete, já vám ho můžu poslat do chatu samozřejmě, kdo by chtěl hned si s tím klikat se mnou, tak se vám otevře vlastně Data Studio, který vy nemůžete skopírovat, nemůžete ho ani sdílet, ale co můžete udělat, tak si tam můžete připojit v uvozovkách svoje Analytics. Hned za chvíli ukážu já. Vy kliknete tady vpravo nahoře a vyberete si ten svůj účet a celý ten report se vám vlastně přepočítá do vlastně vašich dat. Jo? Takže vidíte, že za pár vteřin vlastně tuhle tu obrazovku, kterou jste znali z GA3, já tady nějaký GA3 ukážu, já jsem tu respektive ukazoval tyhle sty, tak třeba tohle typicky je tady ta overview tabulka, kterou jste asi všichni používali, a vy si ji můžete nasimulovat vlastně v tom, pardon, vy si ji můžete nasimulovat v tom Data Studio. No, takže tady nějaký tenhle ten graf, tady něco takhle, udělám klik a vlastně v tom Looker Studio to mám hned vlastně vytažený. No, takže pro někoho, kdo fakt nemá chuť se to učit, nebo prostě potřebuje překlenout nějaký období, že mu manažer říká, hele, já to chci vidět modrozelený, jako jsem to viděl posledních pár let, tak může použít tohle stop. No, ta kosmetická vada je vlastně jedna, a to je, že to neumí změnit měnu. Jo? Takže vám se sice tady načte správný číslo, ale pořád to ukazuje, že jsou to jakoby dolary. Jo? Nedochází tam k žádnému přepočtu, jenom prostě symbol grafický je tam dolar, což chápu, že spoustě z vás může vadit. A na to samozřejmě ten autor myslel, ale tam už budete muset sáhnout do peněženky a vlastně koupit si buď kopii pro sebe za nějakých $20, anebo pokud jste mega firma, tak si koupit za $50, což je samozřejmě směšná částka, a pak už si s tím můžete dělat, co chcete. Tak. A samozřejmě, abych z toho neutekl tak rychle, tak bych vám chtěl ukázat pár těch reportů, které tady jsou. Aby nás tam nezlobili ty dolary, tak jsem si dovolil udělat kopii pro nás, kterou jsem hrdě zaplatil, a ukážu vám ji tady. Já jsem se jako chvilku lámal hlavu, jestli nějakou šablonu neuděláme taky, ale pak jsem si říkal, tyjo, když už to někdo vymyslel, tak proč se s tím dělat znovu. Tak, tady už vidíte, že je teda moje kopie, už nemusím vybírat ten účet, protože ho tam mám napojený, a vidíte, že tady teda je stejná částka, jenom je tam vyřešený ten problém s těma korunama. Jo, takže v rámci připojení těch zdrojů, místo toho, aby tady bylo teda dolary, vidíte, že 93 tisíc, tak tady jsou 93 tisíc korun. Jo?
Nic asi světoborného, ale chápu, že to někomu může vadit. Tak. A je tady použitá samozřejmě nějaká zkratka, protože ne všechny ty metriky jsou dostupné v GA4, ale snaží se to maximálně přiblížit vlastně té realitě toho, co vy jste vlastně vydávali v posledních letech. A reporty, které za mě jsou zajímavé, tak jsou Acquisition, Sources, Transactions, což je vlastně opět report, který jsme všichni měli rádi, kde jsem měl to Source Medium, k tomu ty usery, ty bounce rate, ty engagementy a ty nákupy. Jo? Takže vlastně tady vlastně stejný ten report tady vidíte, jsou tam spoštěny nějaký konverzní poměry pro e-commerce a můžete si nad tím filtrovat, takže když by mě zajímal jenom organic, tak si ho tady vyfiltruju, dám enter a vyjedou mi jenom organic věci. Jo? To samozřejmě můžete i v tom reportu, když si ho nekoupíte, ale budou vás tady furt zlobit ty dolary. Můžete tady jít nějak úroveň níž, úroveň nahoru, jak v tom grafu, tak i v té tabulce. Takže to, co simuloval takový ten proklik v těch GA3, tak tady simuluje tady ta šipka, že já se teda můžu podívat, jaký kampaně tam mám, tady logicky je to organic, a můžu ještě jít hloubš a podívat se, jaký je source, a ještě hloubš a tam se podívat, jaký je médium a ještě hloubš a tam se podívat, jaká je landing page. Jo? Čili to, co vlastně jsme viděli, to, co jsme vlastně viděli v tom v těch GA4, když se tam ještě vrátím, to, co já jsem si tady naklikal, tady v tom menu jedna detail report, tak vlastně si naklikáte i v tom reportu. Jo? Záleží komu, co víc vyhovuje. Já jsem určitě pro to Data Studio, kde vám to dává daleko větší volnost. Pokud někde zafiltrujete a nevíte, kam jste zafiltrovali, tak dáte reset a oni sám ty filtry promažou. Tak, to je tohle. Další, co mi tam přijde zajímavý, je report Sources and Goals, kde se to snaží trošku simulovat nějaký cíle v GA3, které byly. Tady to stojí na těch konverzích, takže vy potřebujete, abyste měli tu danou událost za půl jako konverzi a pak si mezi nimi můžete přepínat a celý ten report se vám vlastně přepočte podle těch jednotlivých konverzních událostí. No, takže něco velmi blízkému, co byl ten Goal Report v GA3, tak tady to vlastně můžete taky nasimulovat. K tomu asi víc nemám, můžete samozřejmě měnit datum. Je tu pak nějaká funkce, že se tu pak zapínají srovnání, no, čili vy si můžete zapnout jakoby srovnání s minulým obdobím. No, že vám to udělá prostě druhý graf a případně si to zase vypnout. Tak, funguje to tady tak, kdo si všimnul, že to tam otevře na pozadí nějakou jinou stránku, protože v tom Data Studio tohle to řešit jinak nejde. Tak, a je to velmi chytře vyřešen mimochodem. Potom je tu klasický All Pages Report. To je asi report, který byl nejoblíbenější asi u všech, čili koukám se, jaký stránky se mi zobrazujou, kolik lidí na ně chodí, jaký počet session se na ně dostal a jaký čas na té stránce byl strávený. Jo, zase se tu dá filtrovat, takže to, co jsem ukazoval v tom interfejsu, že si tu vyjedu ten food blog třeba, tak vlastně jednoduchým zadáním tady vyjedete. Vidíte, že je to docela rychlý, ty GA4 mají ten konektor docela rychlej, takže na to nečekáte jak na smilování těch trojek. Když to chci tak zrušit, tak to asi vymažu, nebo dám tady reset. Tak, potom landing pages, to je vlastně stejný report, jenom ta primární dimenze není stránka, ale je to ta vstupní stránka. A zase je tady k tomu vidět nějaký report, nějaký bounce rate, nějaký pages per sessions a případně nějaký revenue. Jo, můžete si to klikem na to záhlaví srovnat, to určitě znáte.
a dívat se, jaký hodnoty revenue jsem třeba dostával. Tady řazení na Doodle je vždycky takový vabank, co se vám tam ukáže za stránky, takže samozřejmě se omlouvám, pokud to někoho pohoršuje, ale jsme všichni lidi, takže myslím, že to pochopíte. Tak, potom jsou tu události, to je jakoby takový velmi basic report, tím, že celý GA4 stojí na událostech, tak víceméně jako reportovat události není tak fenomenální, jako bylo v GA3, ale ten report tu je. Je třeba fajn tenhle ten report používat k tomu, že si zkontrolujete, u jakých vlastně událostí vám chodí nějaká event value, jo, což může být zajímavý pro nějaký pak hodnocení prostě revenue a těchhle z těch radostí. No, takže tady to prostě vidíte, někdy bacha, jsou tam třeba dvě stránky, takže kdyby se vám to nezdálo, tak tady můžete přepínat tam zpátky. Tak, a ještě jsem vám chtěl ukázat o konverze. Tady je velmi simple report všech konverzních událostí a to, jestli u nich nastala nějaká event value nebo nějaký revenue. Tady v Doodlu máme zaplý normální purchase, které je defaultně a pak jenom nějakou kontrolní událost na objednání. To jsou návštěvy děkovné stránky, které samozřejmě se můžou lišit, protože na tu děkovnou stránku ten člověk se může vrátit víckrát, třeba když se mu to obnoví nebo se mu ta stránka uspí, tak jinak se nedivíte, proč to čísla jsou jiný. A pak je tu report e-commerce sales, což je asi za mě nejzajímavější report, který tam byl vytvořený a ten vám umožňuje takový to, že konečně vidíte někdy ty IDčka těch transakcí. No, takže typicky takový to, potřebuji si zkontrolovat transakci 773, odkud třeba přišla, nebo jaký ty produkty obsahovala, tak si to tady vyfiltrujete a vidíte, že ta transakce obsahovala jeden produkt za nějakou cenu. Takže tenhle vidíte i na grafu, kdy nastala. A když si koupíte samozřejmě tu placenou verzi, tak si tu pak můžete upravit, že si tam dáte třeba k tomu source medium nebo něco takového. Takže tenhle report se fakt povedl a bohužel zatím tohle v těch interfejsech GA4 udělat nejde. A pro nějaký basic použití si myslím, proč jako neinvestovat $50 a nekoupit si to. Takže tak. Áno, tady jenom byla otázka, kterou jsem nechtěl zasahovat do toho. Povídej. Tady byla otázka konkrétně, že v GA4 v těch reportech a grafech tedy nejde nastavovat den, týden, měsíc a musí se přecházet sem. Můžeš jenom znova ukázat, jak asi v GA4 v těch reportech měnit vlastně čas, jenom aby to nevypadalo, že teď vlastně musí všichni jo. Jako využívat data studio. Jasně, určitě, díky Marťas. Já určitě neříkám, že musíte využívat data studio a kupovat si tady ten report, to vůbec ne. Jo, ta myšlenka je v tom, že asi jsme se tu sešli v nějaké sestavě, kde jste byli zvyklí na nějaké reporty a bohužel ta odpověď dnešnímu datu je, ty reporty nejdou replikovat jednoduše v GA4, jo. Jde tu samozřejmě dělat všechny ty základní věci v GA4 myšleno v tom interfejsu. To, co se Martin ptal, tak tady normálně vpravo nahoře je filtrování dnů. To je vlastně stejný, jako je dneska v Google Ads, takže to je nějakých 30 dní, 90 dní, jinak samozřejmě si můžete kliknout, jaký den chcete. Můžete si tady zapnout i ten comparison, to znamená, že se vám tam udělá předchozí období v nějakým čarkovaném nebo oranžovém grafu. A to všechno jako funguje. Proč vlastně já to Data Studio doporučuji, je, že když prostě chci tady nějaký větší customizace, typicky tady bych chtěl organic search a z nějakého důvodu bych tu chtěl třeba ty IDčka těch transakcí. Jo, tak prostě já tady narazím na slepou uličku, že prostě tady transaction ID tady není. Jo, tohle to ignorujte, to je nějaký customizace, který tam je nastavený, ale v základu já tady prostě transaction ID nemám. Jo?
To samé tady třeba nenajdu o, jak jsem říkal, nějaký detailnější údaj o produktech. Protože když dám item, tak jednak tady v tom reportu se k ním ani nedostanu, protože je to jiný hrníček. Tenhle problém známe i z GA3, ale prostě ani kdybych se hodně snažil, tak tam třeba nenajdu nějaký custom parametry k produktům. Jo? Takže to je důvod, proč já jsem říkal, zkuste používat to Data Studio. Má to fakt smysl do doby, než vlastně ještě tady ten interface zažije nějaký větší facelift. O, to samé v tom grafu, já si neumím upravit, co tam vidím, jo, když si připomenu GA3, o, ne tyhle sty, ale ty normální, tak já jsem tady si mohl vybrat metriku. Jo, mohl jsem si tady vybrat, jestli vidím denní graf, týdenní graf, to jste určitě byli zvyklí používat, tady to bohužel zatím fakt nejde. Jo, aby já jsem si tady vlastně udělal, že to chci vidět po dnech a po týdnech, nejde to ani v těch vlastních reportech. No, takže tady těch pár důvodů, který vlastně jsou docela důležitý pro třeba práci někoho každodenní, tak má smysl vlastně do toho Data Studia, který vás nějak neomezuje. Martěs, odpověděl jsem. Já jsem nebyl dazatelem, doufám, že jo, když tak se asi zeptejte znova klidně, nebo pošlete další otázečku. Tak, když tak pošlete doplňující otázku, je to v Repsearch Snapshots. To Report Snapshots. Jo, to byla možná reakce na tu otázku. No, to já vím, ale jako já chápu, že tady je to jakoby v posledních 5 minutách, ale podle mě asi tu neupravím, jestli to chci vidět po dne nebo po hodinách. Ale to když tak doplňte do chatu, můžeme se na to podívat nebo do těch otázek. Tak. Už jenom já jsem reagovala na tu otázku, že vlastně tam kde nastavit tento období nahoře vpravo v tom report snapshot. Jo. A to jde všude. Děkuju za dovysvětlení, to pak jde. Tam vidíte ten vývoj v čase. Jo, přesně tak. Super. Tak. Já se vrátím do snímku, když tak hašte dotazy, kdo se nebojí zeptat i naživo, tak můžete. A jinak doporučuji fakt tady na to se kouknout, jestli máte prostě $20 nebo 50, doporučuji to použít. Ušetříte si spoustu trápení. Ještě tam je jedna otázka na ten Classic Mod templateu, jestli si ho můžeš jakkoliv upravit, jestli ho jako vlastníš nebo nevlastníš. A pak je druhá otázka, jak funguje to omezení na ty 3 weby? Jo, to nevím, jak funguje, to se musíte zeptat pána, co to prodává, ale z toho, co jsem si s ním psal, tak prostě můžete si s tím dělat, co chcete. Jo, můžete prostě si ten report upravit, skopčit, asi ta licence nevím, jestli říká, že ho můžete jakoby prodávat za peníze, to jako asi není úplně fair, obecně, ale jinak si s tím můžete dělat, co chcete. Jo, stejně jako já jsem si to tady upravil, tak vlastně to si můžete udělat sami. Pecka. A tady opravdu v té poslední variantě je, dělej si s tím v filozofkách jako cokoliv. No. Takže tak. Tak, ale aby jsme jenom neříkali, že v GAčkách toho spoustu nejde, tak co tam jde a co je boží, tak jsou tristýře. Jo, ty za mě jsou super, protože to GAčka nikdy v té free verzi neuměli pořádně a je to věc, kvůli který určitě do toho interfejsu je fajn se občas vrátit a občas se podívat. Tak, co to jsou tristýře? Já se vrátím teda zpátky do 4, ten v běžných 4, začínám teda na nějaký úvodní obrazovce a trichtýř z pohledu marketingu je průchod webem v nějaký posloupnosti událostí. Takže vy víte, že člověk má přidat produkt do košíku, pak má jít do košíku, pak má
ideálně vybrat dopravu, platbu a zaplatit. Jo? A vás z nějakého dlouhodobého pohledu zajímá, kolik lidí tímhle trichtýřem prochází, v jakých krocích třeba odpadají, abyste zjistili, že třeba přidání do košíku máte hrozně složitý, ale košíkem už vám pak projde třeba 100% lidí a podobně. A k tomu se dají právě využít trichtýře, který najdete tady v exploraci, v modulu Explore. A můžete buď začít s prázdnou explorací, anebo rovnou s trichtýřem. Já začínám s prázdnou explorací, protože stejně u toho trichtýře akorát musíte pak smazat kroky, co vám to tam vytvoří, takže pojďme s prázdnou explorací. A tady si vyberete vlastně Funnel Exploration a teď vás čeká na klikání těch kroků. Takže já si tady kliknu v části Steps a uděláme si úplně takový základ od přidání košíku k nákupu do košíku. Takže dáme si přidání do košíku. Tím, že mám samozřejmě v druhém okně otevřenou dokumentaci měření, tak vím, že je to Add to Cart. Teď samozřejmě si dělám srandu, ale principiálně vy se bez toho nepohnete. Pokud to máte naimplementovan od někoho, kdo ctil nějaký běžně používan události, což na 150% doporučuji, tak se v tom trochu vyznáte, ale u těch složitějších implementací bez té dokumentace se prostě nehnete. Pak počítám, že si ten člověk zobrazil košík. To tady máme jako view card. Zase dle dokumentace. A pak třeba víte, že tam máte nějaký krok vybral dopravu. Takže tam mám nějaký add shipping info. A pak bych třeba měl nějaký ten nákup. Jo? Nákup a vím, že dle dokumentace je to purchase. Tak. Tenhle ten jednoduchý trichtýř, vidíte, že mi prolezlo 121 událostí, dám aplikovat. A vy vidíte, že po přidání do košíku mi odpadne 37% lidí, pak 56, pak 10 a pak někdo na konci nakoupí. Celková konverznost tohoto trichtýře je nějakých 24%. A vy můžete řešit, kde vám třeba odpadá nejvíc lidí. Jo, jestli je to třeba od přidání do košíku, nebo mezi krokem 1, krokem 2 a podobně. A takhle se s tím vlastně můžete hrát. Tenhle ten report je něco, čemu se říkalo checkout funnel v GA 3. Bylo to tady v conversions, e-commerce, checkout behavior. No, takže to je vlastně nějaký podobný report. Tady vidíte, že třeba jsme to ani pořádně neměřili. Takže je to podobný report, jako je tenhle ten. A vy si můžete sami vybrat ty jednotlivé události. Pokud by vás třeba zajímal konverzní poměr celého webu, tak si můžete jako první krok přidat přidat takzvanou událost session start, která vlastně ukazuje nějakou, řekněme, celkovou návštěvnost od vašeho webu, kdy vlastně automaticky při první návštěvě toho člověka vznikne událost session start. A vy si tak můžete odreportovat vlastně, kolik uživatelů v rámci nějaký svojí návštěvy přidalo nějaký produkt do košíku, a zobrazili košík a nakoupili. No, takže i takhle si s tím jde vlastně hrát. Případně můžete si sem třeba dát page nějaký stránky, no, že vás zajímá, kolik lidí prošlo třeba nějakým, tak si přidáte parametr, co si přidáte, třeba page location, že obsahuje nějaký blog, a můžete vidět, kolik třeba lidí vám nakoupilo po průchodu blogem. Tady koukám, že jsem vybral nějaký špatný slovo, tak zkusíme nějaký jiný. Zkusíme třeba food. OK, taky to nejde, ale asi špatný parametr, tak ještě jednou. Tady
Tak přijde, že mi tady něco chybí. Tak já to uložím a načtu to znovu. Tam totiž chybí nějaký parametry, které by tam měly být. Kam, dobře, tak si uděláme nový klikpíř teda. No, to je taková klasika se štyrkama, že občas se tam někde zamotáte a prostě nejde to dál. Přemýšlím, proč mi to tady nenabízí ty parametry u toho. Máro, jenom poznámku k tomu. Ty můžeš teoreticky to udělat tak, že vezmeš událost jako page view a k tomu dáš a zároveň a tam vybereš potom ten parametr konkrétní. Jo, ale koukám, že to je nějaký asi bugáč, tyjo, mi přijde. Ale tady už máš page path. Tak to je a to asi bude nějaký bugísek trošku. Ne, takhle já používám ty fanové jako celou dobu. Jo, dobře. Tak díky za doplnění. No, spíš si dej do URL články, jenom bez háčku, bez čárek. Pana, koukám tady na web. Jo. No, takže třeba články. Děkuji za náhled do dokumentace. A děkuji Tomovi za asistenci, takže já se vrátím do toho prvního trichtýře a udělám si tady teda změnu. Reálně nevím, proč nejde ten parametr do toho stejného řádku, ale jak říkal Tom, tak je to spíš vlastnost než bug. A tady teda dáme články. Zajímavý je, že tady není žádný průchod tím košíkem, ale... Jo, dobře, sorry, koukám na to. Články slash blog bych tam asi dal, aby z toho vykryl co nejvíc. Možná typy pomočka triky ještě. Jo, ale můžem se tady už dostávat do nějaké roviny, kdy prostě ty juzři tam nejsou takhle funkční. No, tady bychom už museli fakt do té dokumentace a kouknout se, kde se nám to stane. Marku, článkama a blogem to nenajdeš ty články, oni nemají společný jmenovatel takovýhle. Jo. Oni jsou prostě foodblog nebo další sekce je Kutilové a tak dále. Jo. No, což bys to musel? By mělo fungovat, ne? No dobře, sorry. Mělo, ano, to je... Tohle by mělo fungovat, proč nám to teď nejde, já se k tomu můžu pak vrátit a když tak to, ale proč to nejde, teď úplně si nejsem jistý. Zajímavý. Tak se k tomu vrátíme, kdo kliká se mnou, tak může přemýšlet, kde se nám to zamotalo. Každopádně ty čtyři z událostí, což byl ten úplný základ, co jsem chtěl ukázat, tak fungujou. Jo, vidíte, že jakmile tam začneme trošku motat nějaký trošku složitosti, tak to upřed zaškytá, ale je to spíš o tom si pak na to v klidu sednout a podívat se, proč mi to tam jako nejde, nebo co se tam děje. Každopádně základní trichtýř z událostí poskládat jde a vy vlastně vidíte, jaký jsou průchody těma jednotlivýma krokama. Co bych ještě řekl tomu funelu, tak vlastně vy tady můžete používat takzvané segmenty. To je to, co jste znali z GAček jako audiences. Takže vy si tu můžete buď použít nějaký vystavěný, anebo si naklikat nějaký svůj segment typu jsou to lidi na mobilu, jsou to lidi, který přišli z nějaký konkrétní kampaně a podobně. No, takže zase bych třeba použil, že device kategorie je prostě device kategorie obsahuje myslím, že je tam mobile, nebo jak to tam je přesně, jo, mobile, a měli byste publikum lidí třeba na mobilu.
Jo? Takže i takhle se s tím jde hrát. Nazvu to MP Mobile a vlastně pak v těch segmentech rovnou se vám aplikuje, nebo se ho přetáhnete takhle zleva doprava, ten segment mobile a můžete v tom klikat. Tak, tolik asi jednoduše k pryfířům. A jo, pak jsem tu psal, že si jde hrát s publikama, to je vlastně tady ty audiences, který vy si pak ty segmenty, který si pak můžete exportovat i do Google Ads a můžete s nima pracovat v rámci cílení kampaní. Tak. Super. Posuneme se v prezentaci a já si kouknu mezi čase do dotazů, jestli tam něco naskákalo. Zatím nic. A podíváme se na seskupení kanálu. Gan 4 od nějaké doby umí vlastně seskupení kanálu, takže se dá konečně předělat to, co vás asi všechny máte, a to je to seskupení, které je tam defaultně. Když si dáte Traffic Acquisition, tak tady jsou nějaký Organic Search, Cross Network, Affiliates, Unassigned a tak dále. Tenhle grouping můžete předělat. Já jsem tady jenom rychle na ukázku naklikal nějaký grouping, kde jsou vytažený jako třeba Seznam, je tady vytažená Heureka, je tady vytažený, ještě jsem tady myslím vytahoval Google, respektive ten jsem chtěl asi ukázat. A vy si můžete takhle přebít ten default grouping. Zatím tam nejde to, co jsme byli zvyklí v GA3-kách, že se slučoval nějakýma filtrama tady Facebook a podobně. To zatím nejde a ono to vlastně tak, jak funkou GAčka, nedává moc smysl 4, protože tam se počítá s tím, že se sbírají ty data tak, jak jsou a pak se upravují vlastně v tom reportingu. No? Takže vy můžete si sestavit tady nějaký grouping a tím si vyřešit to, že Facebook budete mít v jednom hrníčku. A teď vás určitě zajímá, jak to udělat. Všechno se to nastavuje v admin, data settings a tady je channel groups. Vidíte, že to je ten defaultní a je to nějaký náš, co jsem udělal. Pokud chcete skopírovat ten defaultní, můžete dát tady přes 3 tečky copy to create new, anebo začít úplně od nuly. Každý má své výhody, nevýhody, když začnete od nuly, musíte si rozstřídit samozřejmě všechno. Když začnete tady z nějakého existujícího, tak si to jenom třeba upravíte. Takže já to tady nazvu webinář. Tak, kdo někdy upravoval groupingy v 3, tak ví, že ty filtry se vyhodnocují od zhora dolů, takže pokud máte nějaký kampaně, co jsou označeny velmi podobně, a chcete, aby třeba spadly nejdřív do nějaké kategorie a nespadly do té další, tak ji dáte na vyšší pozici. Je to trošku taková alchymie, chce si to s tím pohrát, ale kdo jste to dělal v 3, tak byste s tím neměli mít problém, funguje to stejně. Tak, pokud já teda chci vytáhnout vlastně ten seznam nebo tu heuréku, co jsem tam ukazoval, tak si dám nový kanál, nazvu si to třeba tady Heureka.cz, dám si condition, tady si dám, že to budu třídit podle Heureka mi stačí třeba podle sourceu a dám si tady podmínku, že obsahuje, já používám často ty regulární výrazy, takže buď kompletní match nebo částečný match, případně můžete použít obsahuje a dáme Heureka. Dám uložit další kanál si chci vytáhnout Organic Search z Google. Tam už je to složitější, tam musím dát source, že je Google a medium, že je Organic. Medium je Organic. Tak. Dám uložit. Teďkom ideálně si ty kanály přesunu na začátek, takže dám tady reorder. Tím se mi to přepne tady natáhni a pust a dám si Heureku někam nahoru a Organic Search.
Google. Tak dám aplikovat a co je super, tak tady se to aplikuje hned. Takže já když dám uložit grupu, očividně můžete jenom dělat tři, to jsem nevěděl, tak jsem se tak něco naučil. A můžu jít do reportu, můžu jít teda do acquisition, traffic acquisition a tady si přepnout na ten webinář. Tak vidíte, že do Google nám něco padá, a do Heuréky taky. Jak to teď zkontrolovat? Můžu si tady vyjet vlastně filtrem jenom to, ten konkrétní kanál a přidám si k tomu sekundární dimenzi source medium. Session source medium a tím si zkontroluju vlastně, že mi tam padá jenom to, co má. Jo, takže vidíte, že tady mám jenom Google Organic. Když si tam dám tu Heuréku, tak by tam mělo být Heuréka referál. Jo? No, pak se ještě dostanem k tomu, jak si zkontrolovat, že to třeba není jinde a podobně. Teďkom ještě by mě třeba zajímalo seznam zboží, tak můžu postupovat velmi stejně podle těch sourceů a médií a nemusím vlastně zabíhat do nějakých dalších parametrů. No, takže já můžu dát nový kanál, nebo si to třeba jenom skopíruju. No, prostě když je to hodně podobné, tak to můžu kopírovat a tady obsahuje zboží. No, zase můžete použít ten regulární výraz, občas, když třeba ty stránky mají nějaký složitější systém domén a subdomén, tak je třeba lepší, když tam dáte ten regulární výraz. Můžeme si to ukázat na té heuréce schválně, jestli se to třeba nějak změní, když tady dám, že to je nějaký partial match. Tak, častý dotaz byl asi na Facebook, takže ještě si ukážeme Facebook. A podmínka by byla, že source obsahuje partial match, pardon, Facebook. A pokud vás nezajímá jako CPC, organic, referral, to záleží, jak si to značíte, jak to můžete nechat takhle. Kdyby někdo si to značil třeba medium CPC, tak může si udělat jako paid a tady si pak dá, že v médiu má CPC, ale to už záleží na nějakém vašem tagging, nějaký vaší tagging strategii. Tak, uložit. Zase to vytáhnu nahoru, abych předešel tomu, že mi to spadne do nějaké jiné kategorie. A mám to tady. Tak uvidíme, co nám tam napadá. Report, acquisition, traffic acquisition. Tak přepnu si na webinář. Tak, Google se nám plní, Heuréka taky, social Facebook tam taky něco má a ještě jsme tam přidávali zboží, který myslím tady ani není ten trafik ze zboží. Teďkom si můžeme zase provést kontrolu, takže když já dám ten Facebook, není no. Nevím proč, ale asi to máte drahý, Marta. Tak. Jo, a vidíte, že se mi tu sloučil Facebook, to M Facebook, L Facebook, LM Facebook a podobně. A víceméně, jak udělat ten grouping, je prostě na vás. A opět se vrátím k tomu jednomu z těch prvních slajdů, kdy váš grouping by měl odpovídat vlastně těm marketingovým strategiím. Jo, takže přetřídit si ty kanály tak, aby vlastně vám tam padaly jenom ty skupiny, které vás zajímají. Čeho se nezbavíte, je to unassigned, což je nějaká vlastnost GAček, který umožňují vlastně návštěvy, aby začaly. Nedokážu to líp popsat než v meziprostoru, což znamená, že já třeba můžu být na nějakém uspaném zařízení nebo prostě můžu být v nějakém momentu, kdy se na tu stránku vrátím za dlouhou dobu a najednou udělám nějakou interakci úplně jako z čista jasná a ta událost prostě nemá k sobě ty údaje o té kampani,
a potom se tady ukáže jako unassigned. Tady záleží hodně na tom, jak je to naimplementované. Někde těch unassignů je míň, někde je víc, ale obecně to pravidlo k ním je, že de facto ignorujte a pokud se vám zdá, že jich je moc, tak pověřte nějakého implementátora, ať vám to zkontroluje. Principiálně je to prostě návštěva, která začala, řekněme, někde na vaší stránce po nějaký třeba pauze nebo tak. A ještě co říct k tomu groupingu. Ten grouping je super a je super, že třeba zrovna tohle v těch reportech používat jde a myslím si, že je to zase věc, která není v data studiu. Je to prostě vždycky něco za něco. Já se s vámi můžu podívat, ale myslím si, že to tam není. Ale abych vám nekecal, tak to prověřím. Načetli se mi karenci, ale ty groupingy tam nejsou. A jestli tam budou nebo nebudou, to já samozřejmě nevím. Spíš nebudou, protože nebyly ani v trojkách, ale může se něco změnit a třeba se do těch data studií dostanou. Tady, pokud byste to chtěli nasimulovat v data studiu, tak jste odkázan na nějaký vypočtený pole a to už je zase téma na jindy. Ale dá se to taky řešit. Tak, kouknu se do snímku a kouknu se do dotazů. Jasný, Facebook sloučení jsme si ukázali, mělo by to odpovídat vašemu prostě nastavení UTM-ek a díky tomu se teda přizpůsobíte to, jak to reportujete, vlastně tomu, jak to plánujete. No, proto je logicky, neplánujete kampaně tady na nějaký cross network, ale plánujete prostě třeba na Google Ads nebo na nějaký konkrétní stránky, nebo víte, že máte nějakého klíčového referala, tak si můžete ho vytáhnout a podobně. Tak, dotaz se podívám, dotaz není. Tak, tím se dostáváme k tématu, jak se připravit na sezónu. Já jsem to uchopil trošku ze široka, ať si trošku můžete udělat teďkom checklist a zburcovat vaše marketingové týmy a podívat se, co kde možná zůstalo opomenuto. Jak vlastně teda zkusit nějak ty letošní Vánoce, které uvidíme, jak intenzivní budou. Teďkom, že trošku nějak e-commerce dropuje, se furt píše, tak uvidí, jaký budou Vánoce, tak jak se na to připravit. První věc, který se nevyhnete, pokud chcete někdy v budoucnu importovat náklady do GA4, tak je zavedení takzvaného UTM ID. UTM ID je nový párovací klíč, který GA4 používají a slouží k tomu, aby existoval nějaký v vozovkách strojově čitelný kód, čili buď číslo nebo kombinace znaků, který označuje tu konkrétní kampaň. Kdo se v tom trošku hrabal, tak ví, že Facebooku se to musí trošku přivohnout, ale jde to. V Google Ads se to posílá pomocí nějakých custom parametrů. Ve Facebooku zase musíte si vytvořit nějakou tagging strategii. Já tady pak mám jeden odkaz, protože to hezky teď mi vypadlo jméno, ale hezky to sepsali kluci z Marketing Makers, jak to v těch jednotlivých věcech nastavit, takže pak tady dál bude odkaz. Tak, něco tady písklo. Jo, UTM ID bylo už v GA3, ale nikdo ho nepoužíval. Takže se to teď tváří díky Máro za připomenutí, že ono to tam bylo, ale ta komunita to nepoužívala, takže se to tvářilo, že to třeba neexistuje. Dneska se o tom píše všude a ten důvod je hlavně ten, že vám to nepustí importovat náklady, pokud to mít nebude. Tak, už jsem to říkal na začátku, jasně naplánovat ty kampaně, jaký je cíl, jaký je rozpočet, kolik čekám návštěvnost pro kliky, nákupy, zkontrolovat si ty lišty, čili jak měřím se souhlasem, jak měřím bez souhlasu, jestli ty souhlasy se mi dostanou do toho webu včas a jestli potřebuji nějaký anonymní dataset. Taková rychlá kontrola.
pokud se chcete podívat, jestli váš web tohle dělá správně, tak se můžete podívat do dat, který odcházejí z vašeho webu. Já se to pokusím ukázat na našem webu. Pokud mám nějaký web, na který přijdu a chcete vědět, jak ta lišta vám funguje, tak si můžete pustit tady Analytics Debugger, na ten máte odkaz v těch snímcích, přepnout si debugování, přepnout se na GA4 záložku a podívat se, jestli nějaký page view, který vám tam odešlo s nějakým souhlasem nebo bez souhlasu. Tady vidíte, že já jsem v liště, kde jsem dal souhlas se vším, takže page view mi odešlo s takzvaným consent mod GA3 jedničky, což znamená funkční, analytický a marketingový, nebo naopak, nevím, jestli druhý je marketingový nebo analytický, to teď není důležitý, ale odešlo to vlastně jako souhlasní data. Pokud já třeba odeberu ten souhlas, obnovím tu stránku, nebo řekněme, simulujem třeba situaci, kdy jakoby přijde ten uživatel prvně, tak by mi to page view mělo odejít s takzvanou G100, to znamená, že ty data odcházejí v anonymním režimu. Pokud narazíte na web, který posílá ty data i bez souhlasu tady z G111, tak pravděpodobně nemá to úplně správně nastavený. Pokud je to váš web, tak byste to ideálně měli řešit. Případně ještě tady může nastat situace, že tam může být křížek nebo nějaký not available nebo tak, což znamená, že vůbec tu technologii toho consent modu nepoužíváte a pak byste měli vyhledat odbornou pomoc. NEP je to trošku složitější téma. Jo, ale taková rychlá kontrola, jak na tom jste, je ideálně tady tím způsobem. Pokud se tam děje cokoliv jiného než tohle, tak pravděpodobně je to buď blbě udělaný, nebo někde se něco posílá špatně. Tak, další krok, který udělat před tou sezónou, je zkontrolovat si konverze, čili vím, co se měří, kde se to měří, třeba si ty konverze promazat, ať tam nemáte konverze, který už 2 roky se neměří, ať se v tom interfejsu vyzná. Vyznáte, dneska víte, že se ty interfejsy mění, všechno se zesložiťuje a když se tam pak válí konverze 2021 nemazat a podobně, tak je to jako k ničemu, takže před tou sezónou doporučuji fakt tohle narovnat a vlastně vědět, co je to za konverzi, kde se má spouštět a ideálně vědět i s čím to zkontrolovat. Tak, potom si zkontrolovat, co mám zaplý jako konverze samozřejmě v GA4, v ads, v různých kritejích, S-klikách, RTB housech, prostě co se tam postá jako nákup. Typicky jenom taková zkušenost e-shopů. Máme pár e-shopů, kde se dají dělat třeba rezervace a určitě je fajn si vést rozpravu, jestli ta rezervace těch produktů na prodejně je třeba konverze. Jo, může to být, nemusí to být, záleží na biznisovém rozhodnutí. To samé máme třeba klienty, který B2B nákupy, kdy prokazatelně jste přihlášený jako B2B zákazník s nějakýma velkýma slevama, tak neposílají do těch reklamních systémů, aby je nějakým remarketingem neprudili. Jo, takže tohle jsou všechno nuance, které u těch složitějších projektů má cenu před tou sezónou prostě narovnat. No, většina z těch úprav samozřejmě způsobí, že těch konverzí bude míň, ale aspoň budete vědět, že tam skutečně je to, co vám přináší peníze. No, protože když já pošlu do ads nějaký velkou obchodní nákup, sice za 10 tisíc, ale s marží minus jako 20%, tak je to sice krásný, ads budou cílit na toho člověka jako non-stop, ale prostě tu hodnotu to nemá, akorát toho partnera naštvu. Velmi to samozřejmě zjednodušuji, kde je tady PPCškař, tak chápe, že je to práce na minimálně jedno odpoledne, ale jde mi spíš o tu myšlenku. Tak, vyloučit platební brány. To v GA4 není už takový problém, protože
je tam jedna zásadní změna a to, že GA4 nezačínají novou návštěvu, když se změní source medium, ale to neznamená, že bych tam ty brány vylučovat neměl, protože oni tam někdy můžou naskákat. Takže pokud chcete vyloučit to platební brány, tak je to schovaný asi za 6 klikama, který vám teď ukážu. První je, že jdete do adminu, potom do data streams. Tady ideálně byste měli mít jeden datový stream. Kdo se poctivě koukne na to školení od Google, tak je tam přesně řečený, pokud nevíte proč, tak mějte jeden stream, takže předpokládám, že většina z nás by měla mít jeden stream na web. Jo, i v případě, že měříte víc webů do jedného streamu v nějakém cross-domain měření, tak by měl být jenom jeden. Otevřu si ten stream, tady si dám Configure Tag Settings. Tady je takový krásný UX hack, že musíte kliknout na Show All, což je hrozně roztomilý, a kliknout na Unwanted Referrals. A tady byste měli mít vyjmenovaný buď v regulárním výrazu, čili se svislítkama, všechny platební brány, anebo nahulváta CSM dejte prostě do jednotlivých řádků, takže typicky nějaký Guild GoPay a internet banking, mBanka a já nevím, jak všechny ty URL jsou, to když tak se můžete zeptat někde ve webové analytice, ať vám někdo pošle seznam těch brán, anebo prostě víte, co používáte, tak si to sem napíšete. No, uložíte tyhle ty úpravy, pokud se nepletu, tak jsou až od momentu, kdy se uloží. Ruku do ohně za to teď nedám, ale myslím si, že jo. Tak. Jak říkám, není to tak bolestivý jako u těch trojek, ale doporučuji vyloučit. Tak, ideálně samozřejmě připojit ads. To vám může vyřešit právě často problém s nějakýma unassigned návštěvama, s nějakýma návštěvama, které se pak započítávají místo jako Google Ads, tak jako Google Organic. A připojit Search konzoly, to vám zpřístupní vlastně Google Analytics, ty Search reporty. Já to můžu ukázat. Když tak jenom v komentářích nebo v chatu přibyl odkaz jo, od Franta. No super. A seznam platebních brán vyloučení. Tak super. Franta to odmakal za nás, takže tady je u Franty seznam těch, kde to máš, jo, tady. Tady je seznam těch brán. Jo. Co tak znám, tak jsou tu více všechny. My u nějakých klientů jsme ještě vylučovali takové ty logovací stránky accounts.google.com a tady ty věci, ale to většinou bylo spíš vlivem špatné implementace. Ale pokud třeba používáte sign on přes Google a vidíte tam nějaký URL typu accounts.google.com, tak to máte trošku hůř naimplementované a zase můžete použít ty referály k tomu, abyste to vyloučili. Tak, a jo, chtěl jsem ukázat ty reporty, takže když vlastně připojíte Search konzoli, tak se vám v library udělá Search konzole report, respektive kolekce, buď bude publikovaná, nebo si ji zveřejníte, a pak tady jsou vidět ty queries, jo, jakoby jaký prostě jsou, jo, a odkud chodí nějaký search traffic. No, takže kdo se třeba nechce hrabat v search konzoli, tak tady pak může vidět ty queries. Tak, export do BigQuery. To je samozřejmě téma, který třeba hodně školí teď Vašek Jelen, měl na to nějaký webináře, ale principiálně platí, že vám všichni asi doporučí, abyste si export do BigQuery zapli. Důvod je ten, už to tady padalo, dá se z toho spočítat ty souhlasy. Pravděpodobně, pokud začnete chtít po svých lidech složitější analýzy, nejspíš se nevyhnete tomu, že některý z nich budete dělat z BigQuery. Především to analýzy typu potřebu propojit tady uživatele z CRM, s uživatelema z webu a podobně. Ten export do BigQuery vyžaduje Google Cloud projekt. K tomu potřebujete Google účet, ideálně založený na firmu,
a potom nějakou kreditku, respektive platební kartu, kterou tam dáte. No, pokud jste malý web, tak se vejdete do všech nějakých free limitů, takže se nemusíte bát nějakých $100 položek, ale buď korunových, anebo žádných. A určitě pokud chystáte nějaký velký kampaně nebo nějaký velký změny kolem vašeho biznesu online, tak doporučujem ten export zapnout. Tak. Potom ideálně si připravit to vlastní seskupení, to byste po dnešku měli zvládnout, podle pak, když si připravíte tu nahrávku, vytáhněte si třeba klíčový srovnávače, vyhledávače. Vím, že třeba u nějakých webů může být hodně návštěv ze stránek typu Skriblík a tady ty kuponové stránky, takže si je můžete třeba vytáhnout a vidět, jak vám tam vyžírají nějaký afil věci. A prostě přizpůsobit si to sobě. K tomu ještě doplním vlastně věc, ať to zazní, že vlastně vy v těch custom reportech si můžete vybrat to seskupení. Jo, takže když já tady budu v nějakém reportu, který jsme si tady naklikali a vyberu si vlastně, že bych tam chtěl ten grouping, tak já si tam, pokud včera to ještě šlo, tak já si tam můžu vybrat ten, co jsem založil. Jo, samozřejmě pokud jde kombinovat s těma ostatníma metrikama. Jo, takže tady vidíte, že o webinách, co jsme si založili, tak nemůžu použít v roli nějaký atribuce, ale můžu použít session channel grouping, můžu ho dát jako výchozí a takhle si můžete přizpůsobit ty reporty, že se vám vlastně budou načítat už s tím groupingem. No, takže vidíte, že když zruším tady ten filtr, takže se mi tam načítá už ten grouping, který jsem si nastavil. Tohle třeba může být pro rychlej pohled zajímavá funkce, proč třeba do toho interfejsu vlastně chodí. Tak. Jo. Vyloučit interní trafik, pokud mám hodně adminů webu. Tohle dává smysl v případě, že jste fakt velký projekt a na tom webu chodí desítky, stovky nějakých administrátorů a specialistů. U těch menších projektů to nemá takový dopad. A vy k tomu můžete použít standardně IP adresy, tam samozřejmě záleží, jestli jste schopný garantovat, že tu IP adresu používá jenom ten člověk, což asi ve většině případů nejste, ale pokud jste to měli někdy nastavený v GA3 a fungovalo vám to, tak to můžete nastavit i tady. To nastavení se dělá v... Tak, a teď vzpomínej rychle. Dělá se v data filters a má to několik kroků. První krok je, že si potřebujete zapnout tady ten filtr, čili přepnout si ho na aktiv, pokud ho chcete používat. A druhý je, že si potřebujete vlastně označit, který ten trafik je interní. To vysvětluje tady ta nápověda. Ale když to vezmu velmi, velmi stručně, tak v rámci data streamu v nastavení tagu si nadefinujete, jaký IP adresy považujete za interní trafik. Takže jdu do data streamu, jdu do tady configure tag settings, jdu tady do show all a jdu do define internal traffic. Tak, tady si vytvořím ty domény. Jak říkám, bude to fungovat třeba, když máte VPNku. A víte, že ta VPNka prostě vždycky se hlásí jako 192.1.2.3. To je jako moment, kdy vám tohle bude fungovat perfektně. Hůř vám to bude fungovat, když jako já vám pošlu tady adresu, kde jsem teď v kanclu na nějakém veřejném internetu a za 5 minut můžu mít tu adresu, když se připojím znovu třeba jinou. Jo, to, tam se to trošku rozpadá, ale to už jsme spíš někde v network a zapojování sítí než úplně v Analytics, ale principiálně můžete to udělat takhle. V momentě, kdy tohle uděláte, tak se začne publikovat takzvaný parametr traffic type. Pro tady tu adresu bude mít hodnotu internal. A vy v momentě, že zapnete tady ten
filtr, který je v data filters, tak a převnete z testing do active, tak se vám to z těch reportů odfiltruje. No, případně můžete používat tu variantu testing, kdy vám to přidá dimenzi o nějaký test data filter a pokud ta podmínka je splněná, tak tam najdete, jaký filtr tu podmínku splnil. Jak říkám, je fajn si tam naházet nějaké adresy, prostě, které víte, že jsou stále fixní. No, asi tak v kostce. Pokud byste to chtěli řešit jinak, tak typicky se to dá řešit, že si ten parametr pošlete už Stack Manageru a pošlete si ho třeba v momentu, kdy víte, že je přihlášený nějaký administrátor. Tuhle funkci by teď nově měl mít třeba ShopTet, se kterým jsme ji vyvíjeli v minulých měsících, takže tam v nějakém helpu by to mělo být za pár týdnů popsaný, kdy ShopTet by tohle měl podporovat celkem záhy a pokud vy si tady zapnete ten filtr, tak se vám ta návštěva bude filtrovat pryč. Obecně jako se všema filtrama platí, testujte to, protože už ty data nikdy fakt do toho reportu nevrátíte. Tak, odlišit nějaký produkční prostředí. Tady v těch G4-kách se to trošku hůř hledá, protože tam nejsou takový ty reporty, jako jsme znali třeba hostname report a podobně, ale obecně platí a je takový častý nešvar, že produkční GTM je na všech staging.mujweb.cz, na fronta vývoj, localhost a podobně. Takže je fajn si s vývářem a tohle to nastavit, hlavně když máte řešení na míru a říct si, hele, na tom stagingu třeba načítejte jiný GTM-ko, nebo ho nenačítejte, nebo prostě ošetřete si tohle z toho, ať vám tam netěčou nějaký data ze starých webů a z testovacích webů a podobně. A pak taková jako věc, kterou jsme řešili hodně v letošním roce, je kontrola IDček produktů. To znamená, že ideálně IDčko produktu, co je na webu, by mělo být ve feedu a ideálně v datové vrstvě, čili v těch datech, co posílám. Ono to zní hrozně banálně, ale divili byste se, v kolika případech to je špatně, ale principiálně, když si to ukážem, jo, tady ten produkt má nějaký IDčko, jo. Tohle IDčko bych měl úplně stejně najít v Analytics, měl bych ho najít ve feedu a měl bych ho najít i prostě napříč jako všema mergádama a zbožíma heurékama a podobně. Jo, jenom tak zajistíte, že v dnešních světě blackboxů a automatických AI, whatever, vám to bude cílit ty reklamy správně. A u každého snad třetího klienta se setkáme s tím, že vlastně IDčko nějaký jiný, ještě v případě, že je to napojen třeba na nějaký řešení typu SAPy, pohody a tak, kde prostě ten jeden systém si drží IDčko, pak ten web si drží IDčko, pak ve feedu je ještě jiný IDčko a může vám tohle z toho způsobit, že ty kampaně stojí za prd. No, takže to je taková jako věc, kterou doporučuji zkontrolovat, ať víte, že v tom máte pořádek. Tak. Super, tak to by bylo k přípravě na sezónu. Nějaké dotazy, připomínky k tomu? Dotaz není. Kdyby někoho napadlo ještě něco, já jsem to vzal samozřejmě hodně ohlí na realitu té analytiky, ale samozřejmě je tam spousta jiných věcí, rozpočty, kreativa, ale dneska se bavíme o té analytice. Věřím, že když vyřešíte tyhle ty věci, tak spousta problémů v budoucnu vás v té sezóně vás už pak nepřekvapí a nebudete honit zbytečně narychlo nějaký specialisty. Jak jsme si říkali, analytics se nám mění hodně pod rukou. A kde vůbec získávat aktuální informace? Samozřejmě občas někdo udělá webinář, ale kde třeba zůstat na nějakém píku těch informací.
Samozřejmě fajn sledovat hlavní jména v oboru, spoustu se jich dneska připojilo, takže děkuju, můžete si je nalinkovat na linkáči. Často prostě pak píšou, co se děje, co se neděje. Můžete si je nalinkovat na X-ku, nebo jak se tomu teď bude říkat. A sledovat samozřejmě, co oni dělají, co oni sdílejí, ať už český nebo zahraniční. Můžete sledovat Facebook skupinu Webová analytika, kde se často probírají nějaký hardcore témata typu tady na stránce XY mi nefunguje tady ten parametr a nevidím ho na svým serverovým GTM a podobně, takže tam můžete chodit s těma špekama. A potom aktualizace GA4 jsou na blogu od Google, takže tady vidíte, v jaký dny vycházejí nějaké úpravy. Často třeba na tu vaší property se to může dostat za týden 14 dní, záleží v jakém pořadí to Google releaseuje. A tady uvidíte, že třeba nově v reportech jde používat hledání a filtrace pomocí regulárních výrazů. My jsme to tam dneska myslím, i někde používali. Nedávno třeba přišla nějaký úpravy v audience s reportem a tak dále. Tak. To je teda Google Analytics Changelog. Potom samozřejmě meetupy, webináře, takže je super, že jste dorazili. Určitě sledujte, kdo co kde ještě teď tomu ukáže, za chvíli nám začne zase sezóna, takže uvidíme, s čím kdo přijde, čekají nějaký konference nás, takže určitě se účastněte. A právě jak jsem teasoval, tak Google vydal nový kurz ve Skillshopu. Skillshop, kdo nezná, tak je vzdělávací platforma od Google, kde máte certifikace na KAčka, na Google Ads, jsou tam nějaké vzdělávací kurzy na digitální gramotnost, na to, jak být úspěšný na internetu, když tam chcete podnikat a tak dále. A mimo jiný je tam teď od 7.8. nový hot kurz na GA4, který by vás právě měl probít asi v nějakých 8 blocích vlastně základem GA4. No, takže doporučuji proklikat, je to teda v angličtině. Překlad teda, když tak pomocí Chromu, no, kdo používáte, tak si můžete, víte, že si můžete přeložit vlastně stránky, ale jinak ten kurz je teda v angličtině. Tak. A to je k té úvodní části všechno. Já se kouknu, co teď přišlo. Marek tady radí, nebylo by místo více GTM kontejnerů pro vývoj používat pro mě prostředí. Ono je otrava to pak kopírovat na live, případně to řeší regulární výraz v tabulkách, jasný. Hele, má to souhlas, ale my tím, že pracujeme častěji s menšíma středníma klientama, tak ta blbůvzdornost typu je tam jiný GTM, je prostě často jednodušší, ale chápu, že proměnné prostředí to může třeba vyřešit. A děkuju za odkaz na video. Tak, nějaký další dotazy? Super. Tak když tak přemýšlejte ještě, já v kostce řeknu jenom něco o nás. Pokud samozřejmě se vám z toho točí hlava tady a nechcete se všechno učit sami, tak můžete využít služeb našich nebo jiných firm z našeho oboru, který se věnují webové analytice, vizualizaci dat a případně jim složitějšímu zpracování. Každý může sedět samozřejmě jiná spolupráce, takže určitě na tom trhu najdete někoho, kdo vám bude sedět. Jinak my děláme, jak jsem říkal, s nějakýma menšíma středníma projektama. Konkrétně třeba projekty, na kterých jsme pyšní, tak je třeba spolupráce s firmou Ochutný ořech, který spustili krásný web relativně nedávno, takže jestli máte rádi oříšky, tak tam mrkněte. Děláme třeba s nejřemeslníkama, což je platforma pro to, když vám prdne někde v koupelně něco, co si sami neumíte opravit nebo chcete novou podlahu, tak tam můžete jít. A třeba v poslední době jsme pomáhali ShopTetu s nějakým refreshem
celý vlastně G4 měření a pokud máte e-shop na ShopTetu, tak si můžete požádat o zapnutí nějaký nový verze, která řeší nějaký bebíčka, který ta implementace historicky měla. Tak. Super. Klidně můžete posílat teda dotazy a já vám je nechám ještě chvilku uzrát a komu se ještě netočí hlava, tak jak Marťas naznačila, můžeme načít něco dobrého napití a pokračovat ještě chvíli nějakýma třeba hlubšíma tématama. Máme tady marketingovou Plzeň, tak já jsem si připravil pozničku a děkuju, Martine, za potlesk. A jinak těm, co už nechtějí dál poslouchat, chtějí se věnovat rodině, dětem, přátelům a projektům, tak můžete se odpojit. Záznam samozřejmě bude a ty, co ještě vydrží, tak můžeme pokračovat. Já jenom asi doplním jenom Máru, než zmizíte. Připomínám termíny akcí, jestli tam můžeš hodit. Já jsem je zapomněl. 21. září to bude téma SEO a pak někdy 26. října na nějaká větší akce v Plzni, tak rádi vás tam uvidíme. A díky moc, že jste přišli. Bylo to fajn. Jo. Děkujeme jinak Dudlu, který poskytnul data, které jsme mohli beztrestně ukazovat a já jsem to nemusel šmodrkat nějaký zakrytý okna. A ještě jednou SimpleShopu za nějakou asistenci se vstupenkama. Tak, máme tu dotazy, takže někdo chce i mluvit, takže klidně pojďte na to, kdo se odváží. Podívám, kdo se tady hlásil. Jsem to taky zahlíval, nebylo to. Tak. Super. Nějaký téma mám, hele, který můžeme začít řešit. A to já nevím, jestli to je správně nebo ne, ale já jsem si, jestli teda nikdo jiný chce nic řešit, tak lidi něco vykopnu. Chci se zeptat, mám nějaký obsahový webísek, takový, kterým si hraju, nějaký AI tam je a generuje tam texty a já to chci analyzovat. Ohnul jsem si měření itemů na měření těch článků. Je tam nějaká jako lepší cesta, jak jako měřit výkonnost článků, výkonnost kategorií, než jako to tam jako vohánět a dělat to přes tu e-commerce vrstvu? Co bys mi doporučil asi? Jo, jinak děkuju všem, co děkuju v chatu, moc si to vážím. Kdo už potřebuje letět, tak i tuhle část zaznamenáme, takže si ji pak můžete pustit a mějte krásný večer a já se jdu věnovat Martinovu dotazu. Takže super téma. Jedna cesta je ohnout to do items, jo, čili já to možná ukážu na našem modelovém e-shopu, takže typicky je tady blog a já bych vlastně přemýšlel o těchto článcích jako o produktech, jo, čili v rámci e-commerce modulu a poslal bych si tam třeba, že mají jako nějaký datum a nějaký ty. Jo. Tohle... Můžu něco pak? Hele, dělám to už dlouho tyhle věci a řeknu, je to možné, ale je několik případů, kdy to nepoužít. Takhle, můžeš to ohnout do items a proma. Proma jdou taky na to zneužít. Proč to nepoužít do items? Jsou případy ve chvíli, kdy tam máš kdekoliv e-commerce. Jo, tak je strašný peklo, když to někdo spojí. A silně to nedoporučuju. Takže kdekoliv objeví nějaký lead nebo něco, nebo takhle jako e-commerce, tak ne, to je past. Další, je tam možno použít promo, je to taky trochu zneužité na to, což jde použít. Osobně použil jsem to hodně, teďka poslední dobou hodně používám čisté eventy.
A jakože to dáš tam, do jakože udělám třeba udělám article view, dám tam třeba content type, content name, content ID a tak dále. A vlastně jako ohýbám si to. Co to má za nevýhody? Udělá ti to hodně eventu. Proč se toho dělalo? Protože v té době nefungovalo moc e-commerce a custom dimenze. Takže nešli dát per produkt. Takže z toho důvodu se toho ohýbalo do těchto separátních eventů, což bylo vlastně jako v pohodě, protože jsi tam byl najednou schopný narvat docela hodně věcí a vlastně teďka říkám blbě, nebyl znucený používat ten e-commerce, ty itemy. Jo? Mohl jsi tam vlastně vytvořit další věc, co to má za limity, je pokud máš nějaký obsah a chci si tam udělat třeba event, který by řekl, jo, pro e-commerce máš třeba add to wishlist, super. Ale chceš tam mít něco, co je třeba article, nevím, viděl půlku, nebo v obsahu spustil video, nebo v obsahu 30 sekund na stránce. A pokud tam máš už pak nějaké eventy, které jako nenaroubuješ do toho itemu, tak začínáš mít problém. Takže, protože to není v jednotní struktuře? Ano, protože ty to nacpeš, budeš to schopný narvat do toho e-commerce, jenom pokud tam budeš mít prostě imprese, což na jednoduchém blogu stačí většinou, jo, že dáš imprese, klik, detail, checkout třeba některé tyhle kroky a purchase, že jsi tam byl dlouho a viděl konec stránky. Jo, přesně tohle tam. Ale ve chvíli, kdy pak chceš tam naroubat něco víc, tak už máš problém. Takže, já jsem tam naroubal ajíčka, no, přes který to tam jako pak si napáruju, ale právě, že to není to optimální. No. Jo. A vlastně můžeš to řešit i jakože dvojmo, jo, to je zase nějaké limity, jakože poslat si to jedenkrát pěkně, jedenkrát do e-commerce a zase, když třeba budeš používat e-commerce, tak budeš mít třeba výhodu, že ti to bude počítat různé takové to jakože prediktivní publika, které jsou třeba jenom pro purchase nebo nějaké takové věci, jo, že to je výhoda. Mm-hmm. Ale jak říkám zase, nevýhoda těch věcí, když tam máš ty custom eventy, tak je přesně to, že je těch eventů hodně. A pak to normálně někomu to vadí, někomu ne, může si to i odlívat jako do BigQuery, může si tam udělat na to víc property, nebo to máš placený, nebo to třeba nemusíš ani posílat všechno do exportu. Jo, chápu. Jo, já bych jenom doplnil, že já jsem optimista a kdo prochází dokumentaci, tak je tam někde něco typu select content, takže já věřím, že Google pracuje na nějakým modulu prostě, který by to umožnil i vlastně pro ty obsahové věci. Jo, že prostě se to nebude muset ohýbat těch items a že to přijde někdy jako funkce. Jo, protože prostě je na to v té dokumentaci už nějak myšleno. No. Ono to dokonce, tahle věc byla možná už asi rok až dva zpátky. možná i víc. No, ale problém je, že kdybys to měl, aby ti tohle dávalo smysl, tak by to musel mít separátní tabulku, abys mohl dělat třeba nějaký impression list těch contentů, což jako v principiálně v té databázi nebude. No, to, co říkám, že kdyby to tam pak bylo, tak... No. Zatím to není ani v tom interfejsu, co jsem čekoval. No, jako je to přesně jako tohle, jenom spíš jako návod, jakože co si můžeš udělat za custom proměnné, jo, že není to jako pravidlo, že jako musíš a nemá to vlastně nějaký jako využití. To samé jako reálně, nevím, nějaký prostě postscore nebo nějaké prostě tyhle věci, jako tyhle jednoduché věci prostě nemají žádné jako povinné věci. Jo. No ale hlavně mi to nezabírá ten limit těch eventů, že jo, tohle, když tady jako naroubuju to do tohohle, takže... Jo. Tam ještě co jde udělat, my to furt používáme, je furt kombinace čas plus scroll a prostě posílá se nějaká událost, která je... Mm-hmm.
Artikel. Tak vyloženě jako nějaký značky v tom kontentu, že viděl aspoň nějakou H2, že viděl, nevím, že 50% toho článku a tak, no, to tak je. Hele, my jsme byli teď v Německu na chytřovatce a tam říkali z jednoho vydavatelského domu největšího v Německu, takže kdo to zná, tak si domyslí. Takže prostě jedou podle času na stránce. Jo, že se jim ukázalo, že vlastně o ten čas na stránce z pohledu třeba vydaný reklamy a revenue těch článků, když se bavím fakt jako o mediálním domu, tak je velmi jakoby korelační s tím, biznesem. Vlastně věc, kterou máš měřenou standardně. A... Ne, nemoc. Jakože tam pak musíš si udělat to tikání a tam máš pak strašně moc těch eventů zase. Mm. Pokud chceš jako měřit přesně, tak to prostě musí tikat třeba co 10 vteřin, nebo si tam můžeš ještě jak to vedle toho měřit no idle time, což je třeba, že pohneš myší nebo nějaké tyhle věci. Ale jako většinou, já tak mám nějaký klienty, co mají media housey, vím, že tam tyhle věci fungují a jenom to prostě generuje strašně velké kvantum eventů, protože ty vlastně nemůžeš čekat na event typu, že se zavírá okno, který nefunguje vždycky, takže ty pak jako musíš tikat a to tikání prostě jako to jsou eventy, no, všechno. Super. Já vydám teda jedno téma, ještě než tady si tady přijde dotaz, tak spíš pro usery, kteří jsou začátečníci, tak může být zajímavý, že když máte interface v angličtině, tak se dá tady do toho hledání napsat vlastně dotaz, jako když jste se ptali těch umělých inteligencí a prostě zeptat se o traffic from yesterday třeba. Jo, a ono buď vám to napoví, a nebo vám to rovnou třeba vrátí nějaký číslo. Jo, takže na nějaký dotazy typu jako sedím na poradě a někdo se mě ptá, tak prostě dá se i tady to použít, Google tomu říká nějaký smart insights a prostě vám to vyjede nějakou jednoduchou tabulku. No, takže zase chce si to s tím pohrát, ale něco zajímavého z toho dokáže vypadnout. Hele, co by ještě doporučil docela hodně lidem, a to je, že si zapnout v homu upozornění na zvláštnosti, notifikace. Tohle, když dáš ten domeček pak, Máro, až to budeš mít, domeček, zaskrolovat dolů a tam bude home a dolů. A tady to máte. Tyhle insighty zapnout. To spoustu lidí nemá zablý. A je to docela dobrý. Typicky jako... Já s námi tyhle věci i právě notifikace velmi často posílám, protože tam přesně poznáš to, že došel kredit. Někdo ti něco sestřelil. Jo, nebo... nějaké takové věci, nebo on lidi upozorní na, jak i na jako eventy jako jdou nahoru, a to je jako, že nějaký CEO udělal rozhovor v zahraniční časopise. Jo, a teď, když tam vystřelí jako data do neznáma a ty aspoň víš, že to přišlo jako do e-mailu a tak. Já přemýšlím, jak to vypadá, když to není zaplý. Je tam uprostřed hláška, zapněte si to. Jo. Já už to vidím, hele, tady. Vyhrabal nějaký náš web, takže... No. Takže nějak tak... Je tam dobré si přidělat nějaké jako custom věci, třeba když máte lídy, tak si tam dá třeba za nějakou dobu, aby nebylo menší než třeba 10. Nebo nějaké takové věci, kdyby vám to někdo sestřelil, tak prostě na ty hlavní KPIčka si... A co ještě zajímavé, tak tady nejsou všechny věci, ale vy si tam můžete dát segmenty. A v těch segmentech si právě jako nastavíte, že třeba lidi, co udělá nějaký lead, a ty řekneš, že nesmí klesnout třeba po 10 nebo něco takového. Jo, že tam hlavní ten vtip je, jak je to segment o jedno výš, tak tam si právě jako nastavit nějaké jako chytristiky. Mm-hmm. Jo. No, a podle event name třeba.
Jo, jde tam udělat jako hodně triků a je tam ještě zajímavé, že tam můžete pak nastavit, komu všemu přijde e-mail. Takže pak vezmete a prostě, když je někdo B2Bčkař, tak mu tam narvete ty e-maily prostě, když vám klesnou to, tak se rozešle upozornění a je to dobrý, no. A typicky spíš týden, no. Týden nebo den. Já tam na většinou týden, abych to, aby to jako nepadlo úplně. Super. Tak jo. Já se kouknu, co jsem tu měl ještě za poznámky, že můžem otevřít. No tak Máro, schválně klasika, co se teď hodně řeší, ta reporting identity. No, člověk... Bavíme se teda o tomhle, jestli zapínat vlastně ty modelace, Google Signals, nebo nechávat device-based, nebo něco nad tím. Já to klidně vykopnu za nás teďkom, přepínáme na tu Observe. Máme i velký klienty, který odpojili Google Signals, protože prostě to vracelo nesmyslné data, nebylo možné třeba s tím pracovat. Samozřejmě záleží na tom, jaký ta firma má obchodní cíle, pokud věří, že ty Signals přináší jako třeba lepší publika do kampaní, tak pak samozřejmě to má smysl mít za tím. Takže to je asi tak. Já s vámi můžu ukázat, to je možná zajímavý, protože málo kdo to bude mít. Vlastně máme u Doodlu dvě property, kde v jedný je to zaplý a v druhý ne. Takže já vám můžu ukázat, jak se ty reporty liší. Když si dám teda tady, klidně povídej. A jo, já jsem se chvilku vypl mikrofon. Skončil jsem přesně že si dávám úplně ten device base. Observe vlastně má stejně nějakou anonymizaci trochu. Sice nemá modeling, ale stále anonymizuje, což jako je not funny. A skončíme to. Když máme 360, tak si dáváme oboje dvoje, že si uděláme subproperty, kde dáme právě jednu jako blended, jednu device base, aby jsme to měli rozdělený, že jako napíšeme, že device base je B2B a blended je jakože B2C a je to hlavně kvůli tomu, že když máš třeba ten weby, více webů na více doménách a máš tam obojí aplikaci, tak v tu chvíli jakože to docela chce ty blended, protože ty tam vlastně jako chceš spojit toho člověka přes ten, přes Signals nebo user IDčko a vlastně ještě byla možnost, že by, nebo jako v Google už asi tak roku zpátky, nebo rok zpátky, rok a půl možná, se řešilo, že by mohla být ještě čtvrtá verze a to by bylo, že kromě toho Observe, že by bylo to jako Observe, ale bylo by to bez Signals, že by tam bylo jenom User ID a Device ID. A to by si nám líbilo nejvíc ze všeho. No, protože... Povídej. No, když do toho koukám a zase mám tady ten svůj hobby webík a mám tam Google Signals. Ne, fakt se koukám do svého hobby webíku, koukám se do zboží. Když je nás vyprutý, tak mi přijde, že to vlastně jako nepoužívá ani jedno, jakože vlastně všechny ty jsou pak stejně. Že jako blended... Když zapneš to blended, tak ti to zhorší data, protože ti to schová ty málo hromadné data. To unikátní schová. Takže ty to stejně chceš jako na device base. I když to jako nemáš, tak on ti v tu chvíli to dáš nahoru a budeš tam mít jenom pár unikátních eventů třeba za to období, tak on ti pak je schová, což je na nic, i když to nemáš zaplý. Takže když mám normální web, kde fakt neřeším přihlášenýho uživatele nic, tak device base, říkáš. Jo, asi jo, nejvíc. A když to přepnu, tak mění data, předpokládám, když tam umí asi víc. No, ono, když máš extrémně hodně dat a nemáš B2Bčko, máš tam jenom B2Cčko a máš vždycky od každého eventu strašně moc, tak ten blendy docela funguje, jo, že fakt jako, že jsi tam jako v pohodě.
ale ve chvíli, kdy tam zmixneš B2B, B2C, tak seš v háji. A co je ještě jeden trik, jsem zkoušel, tak v SeverGTM, když jsem si dal ještě kopii do právě property, kde nemám ten, kde nemám signals. A teďka právě dělám nějakou jako si testy, jako jak to, jak moc to mrští data, když to jenom trochu zapneš. jo, tady ještě nějaká otázka, jak posíláte data do dvou GA property. Poslední dobou to dělám právě přes SeverGTM, ale to je trochu jako advanced věc. Jako reálně jedna taková jako neoficiální verze, a to, že v konfigu napíše toto G, to číslo, jak je to measure ID, dáte čárku a dáte tam to druhé IDčko. Jo, jde to i v GTMku jako udělat. Je to neoficiální verze a jde to. A je to taky jako nejjednodušší verze, jak to udělat. Je to dokumentováno někde? Ne. Funguje to? Ano. Doporučili byste to? Já vám to nemůžu doporučit, ale jako jede to. Já ještě doplním ale Marka k tomu blendit. Vlastně oba dva Marky. Čau. My se přiznám, že jsme jakoby taky teďka přicházíme k tomu, že to vypínáme, respektive připínáme to na to device based. A to proto, že ty jsi mluvil B2B, B2C, vlastně, že to u toho B2Bčka prostě nedává data, ale ono to nedává data ani když, nebo stejný case je úplně, když máš web, který má nějakou produktovou skupinu, která je hodně navštěvovaná a produktovou skupinu, která je málo navštěvovaná. Jo, typicky třeba děláme nějakou banku, kde prostě na půjčku chodí hodně lidí a na nějaký minoritní účty málo lidí. A pro ty málo navštěvované produkty to prostě neodreportuje ty eventy, přesně jak říkáš. Jo? To znamená, je to vlastně nepoužitelný pro takový toho klienta, což je jako relativně smutný, protože se takhle chová i v 360. Takže my to vlastně taky opouštíme. Já jsem se bál to opustit primárně kvůli tomu, že nechci říct opouštíme, spíš to začínáme měřit všude paralelně. A já jsem se to bál opustit kvůli tomu, že jsem vlastně furt si říkal, že to modelování bude určitě významný pro vytváření publik v ads a v DVčku, jo, že to prostě ty domodelované data budou dobrý pro publika, ale co jsem teďka koukal, nebo jsem tak nějak okolo toho zkoumal, tak ono to vlastně do publik ty domodelované data nepouští, je to takhle napsané i v dokumentaci, jo, že prostě ty věci, co ti to domodeluje, bys neměl mít dostupný jako publika. To znamená, tím to jako sestřelilo pro mě tu jako jednu z nejvýznamnějších feature. Myslím si, proč my vlastně nebo furt to měříme, nebo se to snažíme měřit paralelně i proto, protože si myslím, že tohle se dřív nebo později změní, nebo si upřímně myslím, že dřív nebo později GAčko prostě bude mít na základě toho blended modelu nějakou cool feature pro cílení kampaní, jo, nějaký prostě performance max GA4, něco takovýhleho prostě, že to něco takového přijde, ale pro reporting je to strašně prostě nepříjemný. Další nepříjemnosti, s kterými se setkáváme, je, že když máš ten blended, to blended zapnutí, tak hrozně blbne to APIčko, jo, jsou v něm výpadky, prostě různý díry a tak, a úplně nejhorší je, když zároveň reportuješ pro toho klienta přes BigQuery a reportuje a zároveň on chodí do rozhraní a pak prostě jako to je jako neudržitelný, prostě absolutně rozdílný data, miliony dotazů prostě a jako nulová adopce a nenávist k tomu nástroji prostě většinou v té firmě. Jakoby. No, takže podle mě to hrozně málo zatím teďka přináší a hrozně moc to jakoby komplikuje. Za mě ještě věc, co úplně strašně nesnáším, a to je, když ti to někdo přeplne pod rukama. A mně se jako fakticky stalo, že jako my jsme jako něco řešili, nebylo to vlastně na tom projektu, to nebylo 360, a někdo nám to, byla zrovna porada, a někdo to prostě šéfovi přepínal tam a zpátky, a Data Studio, Looker Studio, měnilo to čísla, jo, že jedinkrát tam máš milion, po druhé tam máš 1 200 000. Jo, a tak prostě... to mám taky vtipnout. Kdy my jsme měli v rozhraní ve 360 u velkého klienta výpadek eventů jako díru, nahlásilo se to na Google support, oni k tomu vystavili nějaký ticket a ten Google support přes servisní účet to přepnul, aniž by to někomu dali vědět, jo, prostě.
už jako se přiznám, že to jsem byl skutečně překvapený, to se mi za moji jako kariéru, co se okolo toho tam ještě nestalo, že prostě ten servisní účet to natvrdo prostě přepne, jo, pak mu napíše, že se to rozhodilo, oni to přepnou zpátky a napíšou ti sorry, my jsme zkoumali prostě, jakoby, no. Takže opatrně, no. Jinak podle mě cesta je to, co jste říkali, posílat si to do těch dvou properties a to ideálně přes server-side, prostě, který prostě vzpočili to pak jenom přes jeden hit, anebo přes nějakou rozbočku GTMku, ty jestli to, Marku, děláš tím hackem, jak jsi říkal, to je zajímavý, to jsem neviděl ještě. Rád bych to viděl, ale asi si ti to nebude chtít nazdílet, tady ten hack, ale my to ještě děláme přes JavaScriptovou proměnu vlastně na ten, na to IDčko, no, která to rozpošle vlastně do obou dvou. A na to jsou mimochodem i nějaký návody na webu, jak prostě poslat do dvou PPT z GTM ty hity. No, jo, hele, jak říkám, jako u 360 tak fakt nejlepší to dělat za přece super, protože za to se platí asi polovina hitu, jakože není tam plná cena. A mít to dvakrát, no. Jako aspoň. No, jako obecně prostě mám z toho pocit, že ten blended model a to modelování obecně jakoby bylo releaselý dřív, než bylo jako, řekl bych, ready na to, aby se to fakt používalo prostě. No, že jako, a to, že to je defaultně v tom GAčku zaplý, že je podle mě špatně prostě. No, že by to mělo být spíš jako možnost jako advanced, že to bude prostě ready až v čase, tohleto. Ale já se bojím, jestli to změní, protože tam je to vlastně ten výpočet přes ten Hyperlock Plus, nějaké právě jako další nesmysly, že to je jako dost, řeknu s prvním, schované vevnitř, jo, v těch jako principech celého toho datového modelu, výpočtu a všeho, jako nevím, jak se toho budou jako zbavovat, no, jakože aby to bylo jiné. Hele, já doplním jenom praktické věci, teďkom promítám vlastně property, kde byly vyplý Google Signals, jo, takže vám se stane to, že se vám odpojí ty data o uživatelích, to znamená třeba typicky pohlaví, který samozřejmě víme, že je nesmysl, jo, to samý pak nějaký ty in-market skupiny a v těch datech to pak vypadá takhle, jo, že vlastně tady jsem znal nějakých pár pohlaví, odpojím Google Signals a spadne to vlastně na nulu. Jo, v těch reportech zatím zůstává furt ten thresholding, předpokládám, až se budu koukat na obdobě. Vypadl Marek, myslím, že? Prosím. Už je zpátky. Vypadl, znám. Jo, že nevím, co jste slyšel, ale že pořád to ukazuje ten thresholding, takže je otázka, jestli pak, když se budu koukat jenom na dny, kdy je to vyplý, jestli to zmizí, no. No a to hele, jako tam je hlavní problém, že ty si tím vlastně vypneš kompletně remarketing, víš, na Etsy. To je tam hlavní problém, že když vypneš jako signál z jako úplně. Celý, ne? Jako ne, jakože to, když se přepneš jako do toho, jedna věc je jako přepnout jako reporting identity, a když prostě vypneš jako celý signál, tak si vlastně odpojíš jako s podnotím doubleclick/ads. To ale si nemyslím. Ale můžeme to prověřit. Ale nám se v tato zase stalo něco jiného, vlastně úplně opačná věc. Ty teďka ukazuješ demografické reporty, který všichni jako víme asi, že máme brát s nějakou rezervou. Ale nám se stalo to, že jsme měli vlastně web, byla to vlastně jakoby klientská zóna, kam chodilo hodně stejných lidí opakovaně a po zapnutí Google signálu tam dropli useri asi prostě o 90%, protože právě naopak jakoby Google si je podle mě vlastně dopároval, že tam chodí ty stejný a najednou místo prostě nějakého X userů tam byla 10% tady toho X. Jo, že může to zahejbat vlastně různýma směrama podle toho, jak on je tam naidentifikuje. Tak to je taky zajímavý. Jo, to s tou demografií máte pravdu, tam se na to i někdo ptal ve webové analytice. No, tak já jsem jenom chtěl ukázat, že jako je vidět, že tady, když sečtete ty tři čísla, tak oni nedávají ten součet nahoře, jo? Někdo se tam na to ptal, že prostě... No, ale tyhle chyby tam je v rozhraní víc, já jsem to na nepopisoval. V některých těch součtech, jako v té horní řádce, na tu tabulku, na pár místech, ty součty jsou blbě. Jakože blbě, jako blbě. Že tam prostě není suma a že třeba v jednom místě, nebo to pravili, v jednom místě byl průměr, ne jako vážený průměr,
jako u procent, ale byl tam jako průměr z těch hodnot pod sebou. Co ti dělá ujíme? Jo, a byly tam prostě nějaké takové jako chyby, takže tomu hornímu číslu jako ne ve všem věřím, no. Tak jo. Zvlášť ještě u těch userů, tam je právě ten Hyperlock Plus a všechny různé jako x vlastnosti, proč ti to hodí všechno jako blbě. Takže... Jenom otázka, slyšel jsem dobře, že když tam dám čárku mezi ty dvě IDčka, tak mi to bude měřit do dvou GAček na jednou? Vyzkoušej to. Podle mě ještě... No, to zkusit, ale nechtěl bych si odvařit. Neskoušej to na svém osobním blogisku, ale vyzkoušej to na svém osobním blogisku, jo? Nechci tě navádět, ale chápeme se, jo? Nechápeme se. Ale můžeš to vyzkoušet normálně, že to dáš do debugru, v GTMku, přihodíš to tam, vyzkoušej, uvidíš. A jinak vyzkoušej to ještě, jak Vašek říká nějakou tu metodu, že to někde je popsaný. Když tak Vašku třeba pošli nějakou URL do chatu, ať to ví, ať se tam na to může podívat. Jestli to najdeš, nebo... Zkusím, ale neumím slíbit, jestli to teďka tady pogooglím. Možná tak to mám... Ještě by jako samozřejmě šlo udělat nejspíš Google Tech One, původním, jakože že do jedné značky toho dáš, že to pak to posílá do více věcí. Tam jenom pak pozor, že jak to jedinkrát použiješ, tak ono ti to pak bude navždy posílat, načítat ještě více kódů. Že vlastně jako, jak to jedinkrát použiješ, tak ti to začne načítat asi dalších 80 kilobajtů navíc, něco takového. Ale vlastně jako to nás všechny čeká do budoucna, že bude to GT, vlastně ten Google Tag bude v té plné verzi, zruší se GA4 značka v GTMku a bude vlastně Google Tag jenom značka. A někteří z nás už to mají. Někteří už to mají v GTMku a bude to v blízké době, řekněme třeba půl roku, bych typoval. Yes. Díky moc. To Vašek taky naznačoval, že to někde zahlít už v nějakých 360 GTMkách. Co se no, bude ten Google Tag, to znamená, ty konfigurace se budou muset celý překopat, což mě nečiní příliš šťastným. Tak jo, tak já bych to posunul kousek dál. Jsme u těch reporting identity, tím trošku souvisí atribuce. A to, jak do ní šahat, případně nesahat, jestli vůbec má smysl se tím zaobývat. Standardně nastavená ta data-driven, to víme. Já jsem nějak měl uloženo, že by ty ostatní měly snad zmizet. To teď nevím, jestli mám špatnou informaci. Ono zůstane last click a data-driven. A vtip je v tom, že ve chvíli, kdy máš málo data-driven, tak si ti zapne stejně last click. A nevíš o tom. A nevíš o tom, ti to neřekne. Takže ty vlastně, jako když máš málo dat, tak se podíváš do konverzí a rozklikneš si jednu konverzi a uvidíš tam celé číslo v počtu konverzí u kanálu. A tak dále. A poznáš to ve chvíli, kdy si to zapnou. A taková jako zajímavost, že u některých, a dokonce tím může stát, že některé kanály si, nebo já si to myslím, to neověřené, teďka je to domněnka, že některé kanály můžou jít data-driven a některé můžou jít last click. A možná je tam dokonce nějaké takové kombo, ale to nejsem schopný si ověřit. No, že to je docela takový divoký západ. Ano. No, a doporučujeme to nějak manipulovat tady, nebo necháváme 30 dní? Bylo pár doporučení na internetu, že Charles Farina a pár dalších měl doporučení, že acquisition conversion events dát na 7 dní a conversion event all na 30 dní tam držet. Že jako dává tam ty nejmenší, no. Ale asi by to mělo smysl, pokud bys tam měl asi nějaký, jakože, ať ti to s těma datama manipuluje co nejméně. Hmm. A jedna z možností, jakože pokud bys měl nějaký, jako samozřejmě produkty, které prostě se nakupují půl roku v kuse, jakože to
ten nakupní okno, tak třeba jo, ale že jinak oni doporučovali full jako distrupci těch dat, tam dát co nejnižší hodnoty. Mm-hmm. A jinak je tam i pěkná věc, jako že engagement view conversion tam máš ještě 3 dny, což je taky jako zajímavý, což nenastavíš. Fix default. Jo, já souhlasím, že my co děláme, tak zkracujeme tohle 100, tady to necháváme na 30 dní, no. Zkracujeme ty ostatní události. Jako? Nevím. No, já vlastně to nechám většinou na defaultu, ale jak říkáme, doporučení bylo tohle. Berte nebo zahoďte. Chápu. Tak jo. Tak nějaký dotaz od někoho jiného? Martine, něco z blogisku? Já si teď nastavuju, že to nebylo měření. Ale vyzkoušej si to v tom debugru. Jako, hele, že, něco to dělá, jako už tam nějaký event jako přilítnul, ale uvidíme. Ono ti to podle mě loadne jako na pozadí oboje dvoje a budeš to má rozesílat. Takže by to jako... Jako používal jsem to reálně před půl rokem. Na jednom velkém klientu fungovalo to. Takže ne. Teďka už to jako nepoužívám, protože děláme přes Vergetomko. Já zkusím zapnout v tom druhém ten jiný pohled na ty data. To už je zajímavý. Jako... Jo. A ještě u toho druhého, který budeš mít záložní, tak si vypni kompletně třeba Signals, jen tak ze srandy. Jo, to já tam mám vyplý kompletně, protože, jak říkám, je to osobní webíček, není tam žádná reklama. Vy se smějete, ale ono je to pravda. Chápu. Chápu. A někteří zaměstnavatelé, kteří mají vlastní platformy, nepoužívají žádné služby Google, což si plně rozumíme. Je to tak. Tak, já bych měl další téma. A to je spíš pro Marka, kterýmu jsem slíbil nějaký follow-up, a to je batchování hitu a jak rychle můžou chodit do datové vrstvy. Takže Marku, je to 255 milisekund. A vlastně fakt to vyřešilo ten problém, co jsme řešili vlastně cestou, že prostě se zahltí něco někde a prostě pak už to teklo, no. Hele, já jsem to řešil, ještě pak historicky jsem to procházel a někdy jsem právě našel doporučeného do 300 milisekund. Jo, no tak to něco takového tam máme, jo. Jenom pro kontext pro ostatní, kdo se pak dívají, my jsme řešili jednoho klienta, kde bylo vlastně nastavené, že se posílají produkty v separátních data layer pushích, takže oni přišli v odstupu 1 milisekundy, že to tam ten vývojář nabombil prostě hned. A ukázalo se, že 3 to zvládaly, ale 4 to zahltí něco někde, možná nějaký batch, možná něco. A je potřeba, jak teď Marek říkal, že to někde našel, aby ty puše byly oddělený aspoň 300 milisekund nebo něco kolem toho. No. Aby se vlastně nestratili v meziprostoru a tam i v debugru, třeba v té kachnice, v tom žlutém debugru bylo vidět, že prostě ty hity úplně se ztratily. Jo. A viděl jsem ještě takové jako sprosté řešení na internetu a to bylo nějací, teďka Němci právě, myslím, že to bylo právě někdo z Mnichova, že dělali to, že když to šlo moc brzo, tak ty eventy si vlastně jako na ně nereagovali, ale dali mezi to nástroj, nebo jako vyzvedávali je HTML tagem, který ty eventy spožďoval. A dával jim tam nějaké, jakože počítal si a pak to jako rozvrstvil v čase. Ale jakože samozřejmě je to lepší upravit na straně programátora, než tam dělat takovéhle jako prasárny. Jo, což souvisí s tím, že někdo se taky na to občas ptá, že z GA4 dělají nějaký batche těch hitů na počítači, vlastně to si toho moc nevšimnete, ale principiálně třeba to čeká, když těch událostí je 2, 3, 10, a posílá to vlastně v dávce, řekněme. Což Vašek už se odmutovává a já tuším, takže pojď na to, Vašku, jestli chceš pozdílet. No, týká se to potom BigQuery, samozřejmě. Potom je ten event timestamp prostě pro nějakou skupinu eventů jiný než ten reálnej, což je zase dost
mrzutý pro spoustu use caseů typu kreslení něčeho, debug a podobně. No, takže přijde vlastně 10 eventů s jedním timestampem, který neodpovídají vlastně. Jo, řešení je posílat si ještě ve vlastní proměnný něco, co se bude jmenovat actual timestamp, nebo prostě dát si tam JavaScript, který tam vysype ten fakt jakoby čas, kdy se ten event stal v milisekundách, a to si poslat ještě s tím eventem. A co říkáš na posílání toho, že tam se posílá takové to GTM event ID, to se posílá do data layeru? Jo, ale pushy. Právě jsem nevěděl, jako, že to je výhodnější, jestli tam jako posílat tu timestampu nebo tohle. Jako většinou tam posílám, to, nebo historicky jsem posílal to GTM event ID. Ono u toho event ID, totiž pokud si pamatuju dobře, tak tam neplatí žádná logika v té časové řadě těch IDček, jo? Že to GTM event ID jakoby nemá nějakou časovou posloupnost. Jo? Je to prostě nějaký random číslo, nebo aspoň mě se zdálo. Podle mě to právě jsou nějaké milisekundy od začátku GTM, nebo okay. Že vlastně jako, jo. Já jsem tam žádnou logiku nenašel a když jsem se s tím hrál, tak se mi zdálo, že to je dost random, takže jsem se přiznám na to vykašlal a jediný, na co my to používáme, je když při transformaci v BigQuery děláme unikátní ID řádku, tak je to jedno vlastně z jako nějakých čísel, na který si může šáhnout a která je jako relativně unikátní k tomu eventu v kombinaci ještě s user pseudo IDčkem, případně event timestampem. Jo, no na tohle jsem to používal, takže jsem neměl ten timestamp, ale používal jsem to právě na to a říkal jsem si, že kdybych tam dal timestamp, že tam s prvním budou mít ten data navíc, které nebudu potřebovat, ty menší data, je to event ID, no. Ale to GTM event ID ti prostě to, ty už s tím timestampem podle mě jako by nevyřeší, protože vem si, že třeba měříš, jak dlouho někomu něco trvá prostě, jo, rozdíl mezi dvěma timestampama eventů a 4 sekundy v nějakých případech můžou být docela dost, nebo 6 sekund, nebo 8 sekund prostě, který ono to schopný pečnout, jakoby, no, takže. Jo, ale jako jasno právě bral, že tam myslím, že i v nějaké definici fakt byly, že to milisekundy. Jo, vypadá to tak, no, že já si teď si v chvilku hraju, kdo kouká, že to něco takového bude, ale tam je zase blbý, že ty z toho neuděláš ten čas, že jo, když si tam pošleš timestamp, tak si to uděláš na datum. Ty máš v prvním tom, ty máš... K tomu session startu, ne? Nebo k něčemu takovým. Ano, přesně, ty tam máš právě v GTM, úplně na začátek stránky. Úplně jako, počkej, první event nalevo v tabulce, úplně první. Nebo no, ale podle mě to musíš brát... Tam máš GTM start a tam máš právě timestampu. No, ale budeš to mít až container loaded, podle mě. Tady, ne. No, tady. Jo, tady, toto. A k tomu to prostě bys přičítal, no. Ale to je pak otázka, co je jednodušší. JavaScriptová funkce na ten aktuální timestamp má jeden řádek a asi 8 znaků, jo. Return date prostě, nebo return time, nebo něco takového. No. Takže... Ale asi jako uznávám, že tohle bych mohl do budoucna předělat. Jenom nevím, jestli bych to chtěl teďka předělávat hnedka, no. To my používáme prostě. Já vím. Jako, ale chápu tu logiku. Jo? Že tam můžeme něco výhodnější. Zatím se neměl potřebu to předělat na něco jinčího. Začalo mi tam zatím tohle, ale asi to bych mohl předělat. No. Super. Tak jo, ještě k tomuhle mě napadá jedna věc a to je ty často řešený téma, že vlastně BigQuery chybí vlastně že jo, source medium u Google Ads, tak jsem se párkrát setkal už s implementací, že se vlastně to posílá z GTMka, aby se usnadnil nějaký prvotní reporting vlastně nad tím hrubým datasetem. No, a hele, a teďka, nevím, kdo tu všechno je, je tu Adam nebo není Adam Šilhan? Není. Adam, ten nejsme na začátku. Dvou minutách vymizel, ptal se, jestli bude zásadní. Tohle možná brzo znamo pro něj. To jsme se právě jako zabavili. Zábava je v tom,
že je v univerzálech a v GA4 je jinčí pořadí vyhodnocování sourceu. A jinčí priority přepisování, když máš source medium nebo ne. Protože teďka by to chtěl možná ho, jsme to řešili, že v teďka nekecám, že on měl UTM-ka v feedu a když tam nebyli, tak si je přepsal a vtip bylo v tom, že přepsal si je v GTM-ku, myslím, že, a vtip byl v tom, že v UAčka se to chovalo jinak než v GA4. Takže se tam pak propsali, no. že jakože tam je jinčí ta vlastnost mezi, no. Co má vyšší prioritu při přepisování UTM-ek. Jo, sorry. Tam je, že tam bylo ještě, že tam byl GTM-clit a v univerzálech ten GTM-clit byl schopný přepsat UTM-kama, ale v GA4-kách GTM-clit má vždycky vyšší prioritu než UTM-ka v URL-o. Takže se to chovalo jináč a prostě měl dvě různé čísla. No plus ještě tam je, že celá ta session atribuce funguje jinak, že o tom jsem mluvil na Measure Campu v Mnichově, že se ty session nějak rozdělují snad na půl, nebo co jsem pochopil, že z první půlky session ten source medium ti jde do té konkrétní session, ale když v druhé půlce máš jiný source medium, tak ta session, co přijde potom, má ten source medium z té druhé půlky, takže tam jsou takový různé harakiry, který jako prostě se pak špatně modelují. No. No tam je to, Marko, podle mě tak, že když ta session ti změní zdroj, tak pořád vidíš ten první, ne, v rozhraní. No v té session, ale v té další bude ten změněný. Takhle nějak to tam bylo prezentované. Že to je jedna z milionů věcí, pak tam do toho nějak zasahují user IDčka a tady ty věci, no. A ještě David Valio, tam ještě tohle měl tak týden zpátky to řešil. Jaká je to totální prasárna, že když máš třeba nějaké, myslím, že tři sešny, tak tahle věc tomu přepisování funguje na první dvě a na tu třetí už ne. Takže když v jedné návštěvě uděláš, myslím, že tři jakože UTM-ka, source, jak když, tak to funguje na první dvě a na tu třetí už ne. Nějaké takové jako... No. Je to zajímavé, doporučuji přečíst, myslím, že to psal na Twitteru a na LinkedInu a je to smutný. No a nípe se v tom nějaký týpek z té agentury od Markuse, co jezdí na Measure Campy, tak tam někdo se v tom jako hrabal, no. Ale je to docela děsivý. Takže pojďme někam jinam. Asi, co jsem měl v poznámkách, tak poslední téma. A to je samozřejmě serverový GTM-ko, který tu padalo často. Marek často komentuje, že ho používá skoro na všechno. Kdyby to byl Roman, tak... Já ne. Já jsem ho použil z začátku, pak jsem dlouho, a pak jsem to zase začal používat po tobě. Jsme si dali pokec. Jo. Jako, mám tam spoustu věcí, ale... Přiznám se, že teďka budu za toho lůzra já, protože dostal jsem ještě kolegu ze zahraničí na server GTM-ko, který na to bedná a který prostě poslední rok a půl dělá jenom server GTM-ko. Tak budu mít si zase jako od koho učit rádně. Jo, no samozřejmě, když jsem připojil Roman, tak ten používá to na všechno samozřejmě. Ale jenom pár slov jsem chtěl asi do záznamu je pro ty, co se odpojili, protože tady občas zaznívalo, jo, tohle vyřešíš přes server GTM-ko, tak jsem k tomu jenom chtěl chvilku něco říct a možná i ukázat. A samozřejmě budu rád za nějaký vstupy do diskuze. Obecně o serverový GTM-ko je nějaká varianta tag manageru, která běží někde na serveru a otevřela nám všem analytikům možnost v uvozovkách jednoduše
řešit měření, které chodí přes backend webu, když to velmi zjednoduším, přes nějaký serverové hity a přes jako techniky, které třeba nejde úplně blokovat nějakým firewallem tak jednoduše a podobně. A dneska se to používá, taky to zaznělo v té prezentaci, pro anonymní měření, pro prostě nějaký tracking do, přesně tu zaznělo, do víc properties, do rozdělení napříč víc properties a víc službama. A pro ty třeba, co to nikdy neviděli, tak jenom jsem chtěl ukázat, že to rozhraní vypadá vlastně stejně. Jediným, v čem se to liší, je, že při zakládání vyberete vlastně, že ten kontejner je typu server. A vlastně já, co umím, tak umím tady dělat nějaký klienty, transformace, tagy a proměny. Do toho teď zabíhat úplně nepůjdem. Ale víceméně ta pointa je, že na nějaký adrese dle vaší volby, takže třeba M digitální architekti, tak běží vlastně nějaká serverová instance měření, do který já jsem schopný posílat nějaký data. Takže jsem schopný říct vývojářům velmi zjednodušeně, na tuhle adresu mi posílej registrace uživatelů, včetně třeba jejich mailu, nebo mi sem posílej všechny nákupy, včetně jejich osobních údajů, který třeba bych nechtěl mít někde v datové vrstvě a podobně. A pak to funguje tak, že vlastně pokud tam ty data chodí a já tam pošlu nějaké události, tak mi sem přijde vlastně nějaký data. Teď jsem si sem poslal nějaký modelovaný vlastně nákup, kde tu mám nějaký user IDčka, mám tu nějaký ID transakce, mám tu nějaký produkty, mám tu nějaký moje adresy, telefony a podobně. A já vlastně můžu rozhodnout, že to chci poslat do Google Analytics, do Ads jako konverzi, že to chci poslat do e-mailu, do nějaký mailové platformy, do CRMka, případně se naopak zeptat někde do zase CRMka, zeptat se, hele, nenakoupil už tenhle uživatel někdy a podobně. A umožňuje to vlastně nastavit, a na toto asi nejvíc z vás bude používat, to conversion API od Facebooku, případně nějaký enhanced konverze od Google Ads, kde vlastně jsou těm nástrojům předávány osobní údaje těch zákazníků. Takže to jenom v kostce k serverovému GTM-ku a budu samozřejmě rád, když někdo dá koment nebo rozvíří trošku diskuzi k tomu. Asi bych jako řekl, že bys měl vynechat to jednoduše na začátku. Ale promiň. Tak jako, ano. Není to to, co by normální uživatelé ani základní analytici často používali. Teďka 4 dny zpátky měla Simo zase podcast na Deviation s Julie. A právě tam popisovali takové jako zajímavou jako úvahu o tom, že, nebo jedna z věcí, co se diskutovali, je o tom, že jestli má smysl posílat věci z backendu a dělat vlastně jako kombinací dat, kdy máš, řekněme, že 80% dat, ty si tam dopošleš těch 20. Jestli vlastně jako, když máš jako 80% normálních dat, tak jestli ti těch 20%, které máš, aby si z toho udělal přesnou databázi, tak jestli si to vyplatí. Jestli ti to vlastně jako nekoraptne ty data v tom, že těch 20% nebude k ničemu napárovaný, nebude to zasazaný do nějakého většího kontextu a ve výsledku vlastně, jestli není správná cesta říct, jakože změřit tam těch 80 a mít vlastně jako nějakou jako index nebo nějakou hodnotu, kde řekneš, já vím, že mám 80% dat, to si třeba každý měsíc, dva, kvartál zkontrolovat, tu odchylku a počítat s tou odchylkou, ne a nedělat kombinaci plných dat s nějakýma prostě datama, co jsou tam jen tak jako přilepený. A vlastně jako to diskutovali právě 4 dny zpátky na podcastu,
Jo, čau, Vaško, dík moc za to zapojení. Čau, čau. Že právě jako, je to super, ale právě debatovali jako o tomto, jestli to vlastně jako stojí za to. Hele, nestojí to za to za mě do GAček, protože ti tam vznikne téma, že ty budeš mít nákupy bez sessions prostě. Ano. A jakože ano, do GAček mi to připadá blbý, do AdWords, třeba nějaký jakože ty konverze, OK, do Facebook nějaký konverze asi taky. Jenom prostě nevím, u těch GAček, jestli mi to právě, jak tam debatovali, koropne ty data, jestli mi to za to stojí. Jo, že ve chvíli, kdy... ano, ve chvíli budu mít, to bude hodně záležet na tom, abych měl ty kvalitní data a budu si to jako spojovat, tak asi jo, ale zároveň u těch konverzí třeba toho e-shopu je to pěkný a není, protože podle mě, jak říká, jak to právě není napojené na ty konverze, tak to prostě, mně připadá, že to rozstřeluje ty data. Možná to dát vedle, možná to dát do separátního prostě property, a mít to jenom jako nakoukání, ale nezničit si ty data v tom hlavním property. Jo, já souhlasím, že vlastně my jsme se to stejně bavili, že dvě property dávají nějakým způsobem smysl a v té jedné můžeš mít transakce třeba ze serveru typicky prostě. Jo, a kde to samozřejmě dává smysl, jsou ty platformy, které umí párovat na mail, což dneska jsou ads nově, který na to přejdou od příštího roku, pokud se nepletu. Facebook, který na tom stojí vlastně od začátku. Uvidíme, co předvede S-Click, uvidíme, co předvede ostatní platformy. Ale tady to samozřejmě smysl dává. Jo? Ale u těch analytics ne, protože tobě vznikne spoustu unassigned, jo? Nebo prostě ty si tam musíš poslat, že jo, nějaký source medium a třeba typicky no session, jo? My tam u nějakých klientů posíláme a pak ti vznikne diskuze, co je no session, jo, takže prostě... No, ale atribuční model se ti úplně zprasí, protože vlastně jako no session bude jako super kvalitní zdroj, který bys měl jako extrémně promovat a... Ale no. Tohle dělal, přesně tohle, ale dělal measurement protokol v trojkách, ale tam ti to spadlo do directu, takže si toho nikdo nevšim. Tady prostě ecti přiznají, že je to unassigned, a toho si už lidi všimnou. Ale jako reálně takhle to bylo. Jo? Prostě ty, když se s tom pak nípal a měli firmy measurement protokol, tak jim to padalo do directu prostě. No, ale chyba byla to, že u těch trojek si to mohli, když se snažili a věděli, že ten člověk vlastně jako nemá GAčka, jako na webu, na běhlé, tak si to mohl poslat zadem, ale bylo fair si tam pak poslat source, že to vlastně jako bylo to, jako označit si to. Protože no, aby to nepadalo do toho directu, protože to byla za mě jako strašná prasárna. Jako, no ale tam stejně... si to taky mohlo pak ten model, že jo? No jako vždycky to zprasilo model, ale aspoň si to přiznat. Jo. No. Takže za mě jako do těch analytics ne a mám docela blbou zkušenost s tím párováním, no. Že jakoby, když prostě máš frontendový page use a k tomu serverový hity, tak to není úplně ideální. Ale to je podrobeno dalšímu testování, takže tak. No, tím já jsem víceméně na konci téma, takže pokud nejsou žádný dotazy nebo něco, co ještě by někdo chtěl otevřít, tak za mě asi vše. Děkujem, Petře, díky, že jste vydržel. Ale možná ještě přidávejte si parametr s eventem a jménem tagu, co používám hodně, aby člověk mohl v rozhraní dělat funnely, protože to jinak zatím nejde. A jinak, co tam ještě nějakého zajímavého? Prodloužená URL, to se řešilo. Jo, teďka jo. Nějaký ten expo s těma userama. Já jsem ho měl paradoxně dva dny zpátky a říkal si, jestli ho můžu dát veřejně nebo ne, protože jsem nevěděl, jestli to mám jako pod NDAčkem. A export s jakýma userama? V BigQuery přibyl dole tabulka. Tam, jak máš exclude export ve streamu, jak je, nebo sorry,
v nastavení, když dáš BigQuery, proklikneš, tak dole by mohl přibývat, a už to tam máš, user data, export. A to chci? Tak, můžeš to vyzkoušet, zatím ještě nemám data, protože jsem zapínal všechno jako dneska, takže... A to je to... nějaký agregovaný teda export, jo? Vytvořit, podívej se pak u Sima, tam popisovali, jako co to všechno obsahuje a jak je to trochu jako divný, ale něčo mi to mohlo být. Je tam, je to takové, jako že, na, že ti to nevyexportuje třeba client ID a nevyexportuje v některých místech další věci, které by ti umožnily něco napárovat, ale na některé věci to může být asi dobrý. A zatím jsem, nejsem jistý, jako, jestli to k něčemu reálně bude. Jo. No, mám ale... takový, mám, jo, je tam taková zajímavost, že ti to vypisuje u těch user IDček, ve kterých publikách to IDčko je. Tak to je zajímavé. Což je velmi zajímavý a možná by to šlo jako něčem použít. Že... Ale náš prémiový klient Doodle.cz to chce určitě, takže jsem mu to zapnul teď. Nejspíš to bude dělat, generovat validat, takže zítra přibude tabulka. Super. Dáme pak návazným nějakým callu diskuzi o tom. Je nějaká cesta, jak do toho bych chtěl dostat data, co jsem tam nestihl poslat předtím, než jsem to založil? Jo, říkám, pak je toho by veví, takže teď jsem tam zapnul export do BigQuery a v tom stále nedostanu. Jako teoreticky může být jako totální hovado a ta tabulka je prostě BigQuery. A ty tam ty věci jako reálně můžeš na-uploadovat, jo? Nikdo ti to nezákazuje. Já musel bych je stáhnout teda z APIčka v tom případě. Ano, ty bys, ne, ty bys, ty věci, co máš v BigQuery, aha, já jsem myslel, že už jednu BigQuery máš na svém blogisku, aha, tak to nic. Tak to nic. To asi tam nedostaneš, ne? Musel bys placen... Ono to ještě někdo říkal, že tam je nějaký fulfillment na posledních 1000 dní, ale nevím, jestli to je u 360. Uplatný, ale... no. Tak to máš smůlu, no. No. Ale kdyby chtěl, tak si můžeš, pokud bys měl jako ty, pokud bys měl vlastně nějaké ty dvě property a chtěl bys mít stejné data, tak pokud by v jedné běžela BigQuery už třeba rok, tak ty si ty data můžeš natvrdo nakopírovat ze druhé. Chápu. Jo. Tak mě napadla... Mě databáze. Mě napadla jedna věc, ale slyšel jsem drb, že někomu 360-kový dataset se smazal a nevím, kdo to byl, ale že se mu normálně smázly ty historické data. Že... Kdy? No, že, tjo, já nevím, jestli to říkal Vašek, ale že se mu table expiry přeplo na 60 dní nějak a smazalo mu to ty starý data. Hele, tam je tam víc věcí. Tam byl dřív třeba error, že to už myslím, že opravili, ale že když jsi dostal třeba chybu na kredice, tak ještě tak 2 roky zpátky se ti mohlo stát, že ve chvíli se to nestáhlo, ten kredit, tak se ti v tu chvíli smázalo celý dataset. No, aha, to může být něco takového. To se právě jako doporučovalo, že když máš prostě ten project v Cloud Console, že bys tam měl mít optimálně minimálně 2, radši 3 kreditky, aby se prostě nestalo, že to jako vypadne ta platba. A teďka už by to mělo, i když tam ta platba neproběhne, tak by tam mělo být nějakých 30 dní nebo něco a že se snaží, aby to jako už ti namazali. Ale dřív se to stávalo, že to mě smázali celý a vlastně jako no shame, úplně no, jako čau. To je blbý, no. A to už tam teďka není, takže to jako v pohodě. Teďko mě ještě napadá, že tu padalo nějaký, že kolega mi změnil nastavení, tak tady jsou dvě položky, property change history a account change history, takže vlastně tady nevím, jestli je tam service account, o kterém mluvil Vašek, ale tady jakoby jde najít změny, které někdo udělal v tom účtu. No. Ale myslím, tam nejsou všechny. Nejsou tam podle mě určitě všechny, ale nějaký ty zásadní tam jsou. Hele, co ještě novinka, a to byl tak měsíc, 2 zpátky, a dneska jsem to až vlastně jako poznal, je, že jak se měnili úroveň práv
různý věcí napojení na základě toho, že třeba napojíš Google Ads do GA4 a uživatel GA4 dostane práva na čtení GA4. Uživatel Google Ads, když je napojíš, dostane práva na čtení. A to jsme tam řešili, že v tu chvíli je to dobrý, ale ty bys, a on dostane ty práva na úrovni view. A vtip je v tom, že on nebude moci vytvářet publika. Takže ty pak musíš přiběhnout zpátky, ano, tohle, a nastavit si tam třeba pro toho admina nebo u toho billingu, aby měl právo na edit, aby si mohl vytvářet publika. Nebo importovat publika. Já jsem si říkal, co to je. Že ono to je dobrý, jenom to je čistě view a ten člověk nemůže vytvářet publika. No, takže, že to není dotažený prostě. Ne, musíš si to nastavit na edit. Jo. Abys mu zvýšil práva, aby si ty publika mohl vytvořit. Jo, to jsou vlastně jakoby standardní účty, že jo, ads. Jo. E-mail only, to je jako bullshit, že jo, a billing admin, chápu. Jo, tak vidíš, to je zajímavé. To já jsem si říkal, co to tam naskočilo a nějak... No, vtip byl v tom, že já jsem měl kolegyni a jí to hlásil, že to nefunguje, že nemůže importovat. Já jsem nevěděl. A pak jsem z toho rozklikl a říkám, aha, ona tam má jenom view, protože ona to napojovala skrz ty Etsy. Takže vlastně to je pro mě taková jako novinka, že tady je potřeba zvýšit ty práva, aby uživatel Etsy si mohl nastavit ty publika. Jo, tak to je super tip. A... To je takový to, hele, typicky jako typy, které vznikají tak, že něco nefunguje. Jo, chápu. Ale tyjo, to by vyřešilo možná jeden problém, kdy nějaká Agoška psala mi, že se může dostat někam a jinam ne a že je možné, že ona tam mohla chodit tady tou cestou. Možná. Protože já jsem si říkal, ale když vy tady máte ten přístup, je možné, že oni tam teda lezli někudy přes nějaký ads účet a že to vlastně někam je nepustilo. No, no to je možný. To je možný. A mám pocit, že v některých případech možná tohle přibíjí to ten nastavení toho e-mailu, co se mu tam dal per user. To si trošku myslím, protože to by vysvětlilo můj problém, kde já jsem tam měl člověka, co má edit práva a něco brečel, no, že mu nejde. No. Ano, to jsem právě dneska došel s tímhle, že ten člověk tam měl práva na všech, měl admin a nešlo mu to a podle mě, já jsem to ještě, se podívám, jestli už to zkontroloval u sebe, ale myslím, že to bylo tímhle. Jo, dává smysl, no. OK. No a koukni na to, já tu mám ještě jenom drobnost, která občas se může stát lidem, co s tím začínají, že mají Google účet v češtině, připojí si ho vlastně do Looker Studia a ty metriky se jmenují česky a vlastně nevidí tam třeba nějaký metriky nebo to, tak je nutný prostě přepnout účet do angličtiny a připojit znovu ten dataset. Takže to je taková drobnost, ale může se dít, pokud lidi... Ještě možná aktualizaci tam zmáčknout. Podle mě ti to nevyřeší. Ne, máš... ale že ještě jako, že tip je, že když vytvoříš proměnu custom dimenzi, tak si ještě musíš tam zmáčknout u zdroje, že ho chceš aktualizovat. Jo, jasně. Jo, to jsem a, dělal. Nebo právě jako velmi často teďka se objevují třeba nové proměny, tak zase dát aktualizaci zdroje a dělat to raz za čas teďka a uvidíš, jestli to udělá nějakou změnu, dělá tabulku, kolik se udělalo změn nebo neudělalo se změn. Jo, jinak já jsem testoval ještě propojení s Merchant Centrem a tam to vypadá, že jediné, co to udělá, je, že se začnou autotagovat, pokud se to zapne, ty organické prokliky a mělo by to udělat nový channel, ale zapínal jsem to nedávno, takže zatím výsledky nejsou. No. Ale jinak žádný, jako prej tečou data do merchantu, ale tam se to pořádně nikde nereportuje, takže uvidíme za pár týdnů. Merchant bude mít vlastní značku v GTM-ku. V budoucnu. Blízkém. Někde už to máme. Někde už to máme. A na co, nebo? Jak bude ten Google Tag? Jo. Vlastně jedno jako z cílových jsou vlastně jako
Destinací. Destinací. Právě bude ten, ten shopping. Jo. Aby se to prostě odesílalo zvlášť do shoppingu. Zkoušel jsi, Marko, někdy něco mazat? Přes data deletion? Vlastně ne. Já jsem si toto poznamenal, že bych to jenom zmínil, že jde něco mazat, ale přiznám se, že jsem to taky... Hele, jako reálně, teď jako no joke, mám prostě projekty, kde jsou jako strašné miliony uživatelů a ještě jsem tam někdy nic nemazali. Protože jako my jsme vypracovali pro, jako ne funkci, kurňa, postup, jak se odebrali ty uživatelé a nějaké, jako, že kdyby měl nějaký deletion, ten je připravený, ale nikdy se ke mně nedostalo, jako, že by chtěl někdo aktivně jako delay, jako, že by to hnal tak daleko, aby se tohle jako smazalo. Mm-hmm. Jo. No, ale počkej, ale usery tady nesmažeš, ne? Podle mě usery... No. Jako ty bys smazal ty properties, ale... Nevím. Tak... Já říkal, nedělal jsem to. Taky jsem nedělal. Takže pokud někdo dělal, napište nám a pozdílejte, co jste smazali a kde se to projevilo. OK. A, hele, ještě k tomu, jak jsi říkal, vylučování publik, vylučování zdrojů, tak ty zdroje sice nejsou vidět v tabulce v reporting, v UI v reportingu, jak když máš více zdrojů za jednu návštěvu, ale propadá to do atribučního modelu. Takže z toho důvodu je to strašně dobrý mazat a obecně teďka to zní blbě radši to nulovat na úrovni GTMka, než aby ti tam vůbec kdykoliv protekla prostě ta protekl jako source ta brána. Jo, chápu, protože je to atribuce event based. A vlastně ve chvíli, kdy tam bude pak i ten, ta jedna značka, tak vlastně to nechceš, aby si to i dostávalo třeba do ECU nebo někde ta hodnota. Takže lepší to asi nulovat. Na vstupu. Nebo jakoby na zdroji. Jo. To asi dává smysl, no. To mě nenapadlo. OK. Tak jo, ještě něco, Martine, něco, vidím tady Toma, ten nás má asi do podcastu, jestli ještě někdo něco zajímavého. Bylo to super. Bylo super vás i teď. Ale ještě s tím SeverGTMkem, jak jsi říkal, právě ty více kontejnerů, nebo filtrace nějakých robotů pryč a tak, tak právě já velmi často mám jako jeden kontejner, a v tom je typická tabulka jako třeba pod hostname, a když není hostname, tak to pošli pryč. Jakože pošli to do sekundární property, kterou nazveš dev, aby ty hity se nepočítaly do měření, protože když tam dáš ten traffic type, tak oni se ti stále odesílají do BigQuery. Takže když si dáš do separátních property, tak když máš frička, tak si tam vlastně to nešpiníš a máš to jako čistý, tak třeba pod hostnameu, nebo jako user typeu, typicky, jestli má v to ve user agentu, jestli má třeba slovíčko bot, nebo je to třeba nějaký třeba testovací nástroj na funkčnost webu a všechny tyhle věci právě jako házet do dev property, a vůbec to neposílat vlastně do té jako main property, aby si to jako, protože ono se to pořád jako posílá do těch dat a že to chceš jako mít zvlášť. Nechceš to zhazovat, to je narůžitě, nechceš to zhazovat, abys věděl, co zahodil, jak když. Takže nechceš zhazovat, chceš to do separátní property a mít to takhle jako zvlášť. To je za mě jako docela důležitý, protože pak můžeš debugovat, co se ti děje. A v server GTM-ku ještě pak je třeba
Pinta, že když tam pozná, že ti to je ten dotaz, ten hit, ti dotazuje bot, protože to má někde jako v hlavičkách a tak, tak to taky přesouvat i v server gate, mu to házet do dev property. Všechno tam jako odhazovat. Jo, ale tak stejně se nevyhneš tomu, to jsme se spolu taky bavili, že pak ty hity platíš třeba třikrát, jo, prostě zaplatíš v server gate-emku, tam zaplatíš všechny, že jo, a pak v těch properties, no. Jako jedna z věcí, co jsem jako reálně přemýšlel, ale nakonec jsem se to vysral, omlouvám se za to, že si udělám verzi GTMka, které, že pokud se mě pokud já poznám, že ten hit mi vytvořil bot, nebo něco takového, tak mu vydám standardní GTMko, ne server GTMko. Mm-hmm. Už jako na začátku úplně. Na začátku. aby mi ti roboti prostě nežerali ty hity, a jenom aby to vlastně jako chodilo to. Ale to bylo spíš takový jako, že myšlenkový, jako posun, protože tam není, nejde tam udělat, jestli si napletu proměna, která by ti řekla a teď to ber z... Je tam vlastně jako, že není tam přepínač. Že buď to se vrge to máš, anebo ne. Zatím tam... problém, že tam nemůže dát proměnu na tohle místo. Jo, to máš pravdu, no. Jo, to je jako dobrá myšlenka, no. Jinak asi by to šlo udělat to, co měl i Vašek vlastně s tím dvěma e-hity, dvěma measure IDčkama, a to je udělat nějakou totální prasárnu, že před GA4 configem nastartuješ nějaký HTML tag, tam to přepíšeš a nedej bože, abys pak na stránce měl třeba Clarity, který ti to přepíše zpátky z server GTMka na normální Region 1 Analytics.com. Clarity radši nechme zpátky, to je kapitola sama pro sebe. Ale nebudu se rozkecávat, promiň. Dobrou noc. Asi tak. Jo, hele, já moc děkuju, už bych nic neotvíral, když tak uvidíme podle ohlasu, můžeme dát nějakou návaznost. A já moc děkuju teda. A loučím se všema, kdo si nás pustili ze záznamu. Díky Markovi, Vaškovi za zapojení do diskuze lidí, jo, co se ptali. I Martinovi. Jo. I Martinovi za moderaci. Jo. Tomáš tu s náma vydržel, tomu ještě jednou děkujem za data. A uvidíme, nad čím se sejdeme dalším. Takže díky moc. Mějte se fanfárově a zase někdy. Čau. Děkujem. Měl to super. Díky. Čau. Děkuju moc. Čau.